Takže si dovolím mezi vámi přivítat kolegyni, paní magistru Báru Krčmářovou z Ministerstva školství, která vlastně je gestorem té problematiky přijímacího řízení na střední školy. Takže všechno, co za středními školami z MŠMT vyjde, tak obvykle okolo ní jde, takže ona ví skoro všechno. Nechci říct, že ví úplně všechno, ale je to člověk úplně nejpovolenější, který s námi o této problematice s MŠMT může mluvit. A já jsem moc ráda, že jsi na nás udělala čas. Takže Báro, já ti děkuji, že jsi se k nám připojila a předávám ti slovo a přeju všem příjemný let. A po Bářiným příspěvku budeme mít možnost se zeptat na věci, které vás zajímají k tomuto tématu. Takže dáme prostor pro dotazy. Prosím, máš slovo tak. A děkuji. Dobrý den, tak já děkuji za milé přivítání. To úplně nevím, jestli všechno vím, ale co nevím, tak se snažím zjistit a určitě jsem vlastně k dispozici pro všechny dotazy, budu i dnes k dispozici a určitě budu i v budoucnu na mailu nebo na telefonu, takže určitě se nebojte na mě obrátit. Já jsem tuto prezentaci nebo ty informace, které tady uvidíte, tak už jsem v nějaké podobě samozřejmě s kolegy z NPI sdílela. To znamená, ti poctiví z vás je možné, že už vlastně s těmi informacemi setkáte opakovaně. Nicméně opakování je matka moudrosti a určitě je dobré si všechno zopakovat. Pokusím se vlastně do toho zapojit informace o nové legislativě, která teď souvisí s digitalizací přijímacího řízení. K většině z vás se určitě už ta informace dostala. Co se týče přijímání uchazečů ze zahraničí, tak zde nedošlo k žádným zásadním změnám, pouze jsou tam drobné, spíš takové metodické úpravy, na které potom v průběhu té prezentace upozorním. Tak já už se teď pokusím nasdílet tu prezentaci. Tak doufám, že ji vidíte. Prezentaci vidíme a není spuštěná ještě. Tak, už je spuštěná, už měla být. Jo, výborně. Výborně. Tak, začnu tedy legislativou. Ta legislativa, jak jsem říkala, ty úpravy, které bychom rádi prosadili za ministerstvo, tak nejdou tak rychle, jak bychom si přáli. Takže některé věci jsou pořád pouze ve formě návrhů a nejsou ještě schválené. To znamená, prozatím pořád platí ta původní právní úprava v paragrafu 20 odstavec 4, že zkouška z českého jazyka se může prominout osobám, jejichž předchozí vzdělání proběhlo mimo území České republiky. To znamená, je tam podmínka vzdělávání mimo území České republiky, jinými slovy, netýká se to mezinárodních škol na území České republiky, ale zároveň tam není podmínka cizího státního občanství. Takže opravdu, pokud uchazeč se vzdělával mimo Českou republiku, doloží to zahraničním vysvědčením, tak má nárok na to prominutí zkoušky z českého jazyka. Bohužel to znění pořád je ještě v té podobě, kdy není definováno to předchozí vzdělávání a jeho délka. Jinými slovy, ještě stále se v podstatě za tohoto uchazeče, který na to má nárok, považuje uchazeč, jehož celé předchozí vzdělávání proběhlo v zahraničí. Pokud tedy uchazeč nastoupí do 9. ročníku základní školy, tak víceméně na tuto výjimku ztrácí nárok. My samozřejmě uvědomujeme, že to je poměrně nešťastné pro děti, které jsou tady například půl roku, proto v podstatě v novele školského zákona máme uvedeno to znění, které vidíte níže. Nicméně ta novela ještě pořád neprošla legislativním procesem. Doufáme, že tedy, že už od příštího školního roku se to podaří a ty podmínky se trošičku lépe specifikují. To znamená, v té novele školského zákona se budou posuzovat 4 roky, respektive 2 roky z posledních 4. To znamená, pokud 2 poslední roky nebo 2 roky uchazeč
studoval v zahraničí z posledních 4 let, tak bude mít nárok na prominutí zkoušky z českého jazyka. Tuto povinnost bude prokazovat, nebo tuto možnost bude prokazovat předložením vysvědčení těch daných vysvědčení z těch daných školních let. Paragrafem znění je to trošičku složitě stanoveno, jak se můžete podívat. Je to z toho důvodu, že přijímací zkoušky jsou víceméně v polovině školního roku a nebylo možné to definovat jakoby školním rokem. To znamená, proto se vlastně to rozdělilo na ty dva body A a B, ale víceméně ten význam je takový, který jsem vám řekla, posuzují se 4 roky a z nich 2 roky vzdělávání v zahraničí. Co se týče novely vyhlášky, která nyní v podstatě souvisí s digitalizací přijímacího řízení, tak v té se to znění víceméně nijak nemění. Promíjí se písemný test vzdělávacího oboru český jazyk a literatura a všechny části školní přijímací zkoušky a talentové zkoušky, které ověřují znalost českého jazyka. Ještě bych se ráda zmínila o uchazečích, kteří vykonávají zkoušky z českého jazyka, to znamená, mají takzvanou tu kmenovou školu, tak na tyto uchazeče, pokud zároveň tedy studují v zahraničí, tak se tato výjimka také vztahuje. To znamená, i když mají vysvědčení z těch předmětů, z kterých jsou zkoušeni z České republiky, to znamená nejčastěji je to samozřejmě český jazyk a dějepis a zeměpis, nebo ty české části dějepisu a zeměpisu, tak i když z tohoto mají vysvědčení, oni jsou zkoušeni jednou za 2 roky, tak přesto nepřichází o tuto výhodu. Na toto téma byla vedena diskuze, jestli tedy to znamená, že mají české vysvědčení nebo nemají české vysvědčení. Došli jsme k závěru, že prostě tato české prostředí jim samozřejmě chybí. Oni sice udělají zkoušku z českého jazyka, tedy tu znalost prokáží, ale samozřejmě si všichni umíme představit, že to pro ně není tak jednoduché, jako když se to dítě pohybuje v prostředí českém a nasává tu češtinu ze všech ostatních předmětů. Z tohoto důvodu jsme se rozhodli jim víceméně ulevit i těmto dětem a nárok jim tedy zůstává. Tak, je tady ještě jedna výjimka a ta se týká uchazečů z Ukrajiny. Přijímací řízení těchto uchazečů se řídí takzvaným opatřením obecné povahy. To opatření obecné povahy již znáte, setkali jste se s ním v době covidu a setkali jste se s ním v souvislosti s ukrajinskými uchazeči už v loňském školním roce a v tom letošním školním roce je to znění víceméně obdobné, jako bylo v loňském školním roce. To znamená, tito uchazeči předchozí vzdělávání mohou nahradit čestným prohlášením a to se týká především střední škol. To znamená, oni pokud nemají vysvědčení, tak mohou samozřejmě jenom prohlásit čestným prohlášením o svých známkách a zároveň tedy mají možnost požádat o prominutí zkoušky z českého jazyka, i když jejich vzdělání proběhlo na území České republiky, takže mají tuto výjimku, mohou žádat o prominutí zkoušky z českého jazyka a zároveň ještě mají nad rámec toho možnost požádat o konání zkoušky z matematiky v ukrajinském jazyce. Došlo tam k drobné úpravě. Pokud ten uchazeč nepožádá o konání zkoušky z matematiky v ukrajinském jazyce, bude ji konat v českém jazyce, s čím jsme se v loňském roce setkávali v poměrně hodně případů, protože oni tím, že se vzdělávají v českém jazyce a tu terminologii znají česky, tak mnoho z těch uchazečů raději konalo zkoušku v češtině, takže pokud ji budou konat v češtině, tak se jim navyšuje čas o 25% a mají nárok na příkladový slovník, tak jako když konají školní zkoušku v českém jazyce. Jo, takže to navýšení času se týká jak jednotné zkoušky, tak školní zkoušky, pokud ji konají v českém jazyce. Pokud ji konají v ukrajinském jazyce, tak se jim samozřejmě to navýšení času netýká, protože k němu není žádný důvod.
aby na tento nárok měli, aby jej doložili ten nárok, tak je samozřejmě potřeba, tak jako v loňském roce, přiložit té přihlášce potvrzení o tom, že spadají pod dočasnou ochranu nebo mají vízum strpění. Většinou k tomu dávali kopii pasu, kde mají to potvrzení zdokumentované. Pokud to nedokáží zdokumentovat, pokud tu dočasnou ochranu nemají, tak bohužel nespadají pod tyto výjimky a přistupuje se k ním jako k ostatním uchazečům ze zahraničí. To znamená, že pokud se vzdělávají na území České republiky, tak nemají nárok na prominutí zkoušky z českého jazyka, nemohou konat matematiku v ukrajinštině a jediné v podstatě, co mohou, tak je do poradenského zařízení, které jim přizná nějaké uspůsobení. Samozřejmě typicky může přiznat navýšení času, v krajním případě nějakou osobu, která jim může pomáhat například při vyplňování testu, a to je spíše výjimka. Tak, o tom jsem se zmínila, takže uchazeči z Ukrajiny mají možnost doložit čestné prohlášení místo vysvědčení. Důležitá změna, která souvisí s novelou zákona týkajícího se digitalizace a i s novelou, nebo ona to ani nebude novela, bude to úplně nová vyhláška týkající se přijímacího řízení, tak tato nová legislativa říká, že uchazeči z zahraničí nebo obecně veškeré přílohy, které se dávají k přihlášce, tak už se nedávají ve formě ověřené kopie. A to tedy se vztahuje i na uchazeče ze zahraničí. To znamená, že oni pokud budou žádat o nějakou levu, tak k tomu doloží zahraniční vysvědčení, a to zahraniční vysvědčení již nově nemusí být ve formě úředně, nebo nemusí být ve formě úředního překladu, a ani ten originál nemusí být úředně ověřená kopie. Jinými slovy, oni pokud mají zahraniční vysvědčení, a nejen uchazeči z Ukrajiny, ale i všichni cizinci, tak přiloží kopii toho zahraničního vysvědčení a překlad. A ten překlad může být vytvořený soukromou osobou. Pouze pokud ředitel školy má nějaké pochybnosti o té příloze, o tom překladu nebo o té kopie, tak může vyzvat toho cizince, toho uchazeče, aby dodal originál. A pouze pokud uchazeč originál nedodá, tak se ta příloha považuje za nepředloženou a vlastně se k ní nijak nepřihlíží. Nicméně je to podle mě velká úleva, zejména pro cizince, kteří měli ta vysvědčení v dlouhém formátu a museli vlastně platit docela velké finanční prostředky za to, aby docházelo k překladům. Někteří měli takové celé knížky, tak je to podle mě velká pomoc pro ně, že nemusí zajišťovat úředního překladatele a úředně tyto dokumenty překládat. Mám zde uvedenou tu převodní tabulku, kterou už se s ní asi většina z vás seznámila, ale bude k dispozici v té prezentaci, pokud by někdo z vás ji potom potřeboval, tak ji určitě můžete nadále využívat. Tak, co se týče žádosti o prominutí zkoušky z českého jazyka, tak ta se přikládá k přihlášce ve formě přílohy, volnou formou se napíše, není na to žádný formulář, volnou formou ten uchazeč napíše, že žádá o prominutí zkoušky z českého jazyka. Důležité je říct, že protože tím, že máme digitalizaci přijímacího řízení a novelu zákona, která nově umožňuje podávat přihlášku do 3 oborů vzdělání, zvyšují se tady ty původní 2 obory vzdělání na 3, ale jednotná zkouška se nadále koná pouze ve 2 termínech, tak se museli udělat nějaké metodické úpravy, které s tím souvisí. Dříve dal uchazeč žádost prvnímu oboru, týkalo se to prvního oboru, a dal k druhému oboru a týkalo se to druhého oboru a i prvního termínu jednotné zkoušky a druhého termínu jednotné zkoušky. Nyní nově jednotnou zkoušku bude stanovovat Cermat. Cermat rozhodne, kam ten uchazeč půjde na jednotnou zkoušku, kde ji bude konat.
Ale ta žádost se vlastně dává, nebo přihláška se samozřejmě dává do všech tří oborů vzdělání. Proto jsme tedy metodicky rozhodli, že pokud dá uchazeč žádost o prominutí zkoušky z českého jazyka, tak tato žádost se bude propisovat do všech tří oborů vzdělání. Nemůže tedy do jednoho oboru vzdělání tu žádost dát a nekonat zkoušku a konat rozhovor a v druhém oboru ji nedát a konat zkoušku. To nebude v letošním roce možné, v loňském roce k tomu docházelo. Takže pokud dá žádost o prominutí zkoušky z českého jazyka, automaticky platí do všech oborů vzdělání, kam podá přihlášku a ve všech těchto oborech vzdělání bude konat rozhovor místo zkoušky z českého jazyka. Ale naopak, pokud dá žádost o konání jednotné zkoušky z matematiky v ukrajinštině, tak zde má možnost si zvolit, ve kterém termínu bude konat v ukrajinštině a ve kterém termínu ji bude konat v českém jazyce. Zde jsme tu možnost ponechali přesně z toho důvodu, jak jsem říkala na začátku, že pro některé uchazeče je to příjemnější, protože to vzdělávání probíhá v českém jazyce. A my jsme nechtěli znevýhodňovat tím, že bychom je nutili v obou termínech konat buď v ukrajinštině nebo v češtině. To znamená, že pokud dá ten uchazeč z Ukrajiny nebo s tím vízem strpění pod dočasnou ochranou, pokud dá přihlášce přílohou žádost o konání jednotné zkoušky z matematiky v ukrajinském jazyce, musí do té žádosti zároveň uvést, kterého termínu se to týká. Bude se to tedy týkat buď obou termínů samozřejmě, prostě chce to konat v ukrajinštině, nebo se to bude týkat prvního termínu, to znamená, že v prvním termínu bude konat zkoušku v ukrajinštině a v druhém termínu v češtině, anebo to bude naopak. Ale musí ten termín uvést. Abychom tedy mu ponechali tu možnost, že může si vybrat, může konat jak v češtině, tak v ukrajinštině a potom pro účely přijímacího řízení se mu bude počítat lepší výsledek z obou těchto dvou možností, tak jako tomu bylo dříve. Tak, jak jsem říkala, vše se dává volnou formou. V loňském roce se to uvádělo na přihlášku, nebo jsme doporučovali to uvádět na přihlášku, tam byl na to prostor volný, kde byly nějaké poznámky. Ten nový formulář přihlášky už žádný volný prostor neobsahuje, to znamená, je potřeba opravdu na volný list papíru napsat klidně rukou s podpisem, o co ten uchazeč žádá. Úplně stejným způsobem se budou dávat i všechny ostatní přílohy, to je jenom pro vaši informaci, i přílohy například zdravotní potvrzení nebo vysvědčení, pokud bude součástí kritérií, protože nově už vysvědčení nemusí být součástí kritérií, tak se bude dávat formou přílohy. S tím také souvisí ten fakt, že protože už není vysvědčení povinnou součástí přihlášky, tak pokud ten uchazeč, a to se týká teda zejména cizinců, ne Ukrajinců, ale cizinců, pokud bude chtít doložit, že má nárok na prominutí zkoušky z českého jazyka, musí přiložit vysvědčení nebo jakékoliv i potvrzení volnou formou, že to jeho vzdělávání probíhá v zahraničí. Klidně stačí, aby napsal zase, že potvrzujeme, že vzdělávání toho uchazeče proběhlo v zahraničí, nechá si tam dát razítko o té zahraniční škole a tak toto úplně stačí jako potvrzení o tom, že má nárok na prominutí zkoušky z českého jazyka. Nemusí už tedy dokládat vysvědčení, protože teoreticky by měl doložit všech třeba 9 vysvědčení, by samozřejmě by byla obrovská administrativa, takže i v ideálním případě volnou formou potvrzení, kterém potvrdí ta zahraniční škola a tady střední škola na základě toho umožní konání rozhovoru místo zkoušky z českého jazyka.
Tak, tolik k legislativě. A nyní se dostávám tedy k nějakému metodickému nebo metodické podpoře, která se týká toho vlastního rozhovoru. Víte moc dobře, že legislativa ten rozhovor nijak více nespecifikuje a ani ta novela k digitalizaci, ani nová novela, kterou tady plánujeme, tak rozhovor nijak více nespecifikuje. Opravdu chceme ponechat na jednotlivých středních školách, jednotlivých oborech vzdělání, aby si ty rozhovory mohly přizpůsobit svým vlastním potřebám, tomu, co vyžadují nebo co je nezbytné pro to, aby daný uchazeč mohl se vzdělávat v tom daném oboru vzdělání. A je zřejmé, že každý obor vzdělání má prostě jiné potřeby, jiné požadavky a jinou potřebu úrovně toho českého jazyka. Takže žádné konkrétní podmínky stanoveny nejsou. Nicméně teda při žádosti a v případě, že uchazeč má nárok, tak se promí jednotná přijímací zkouška a všechny části školní přijímací zkoušky, které ověřují znalost českého jazyka. Měly by to být opravdu ty části, které se týkají gramatiky a typicky prostě ověřování českého jazyka, nikoli všeobecný přehled. Ten by měl v té zkoušce z českého jazyka školní přijímací zkoušce být ponechán. Co se týče jednotné zkoušky, tak to samozřejmě se promí celá ve své šíři. Tak, jak jsem říkala, zkouška má být vyloženě se vztahovat k tomu danému oboru vzdělání, to znamená, nemělo by se ověřovat, jak se uchazeč dorozumí, mělo by se prostě ověřovat to, co se vztahuje k danému oboru vzdělání. Znáte to možná i v angličtině, že každý třeba má znalost toho anglického jazyka, tu, která se vztahuje k jeho oboru, má slovní zásobu, tu, která se vztahuje k tomu danému oboru, kde třeba daný člověk je zaměstnaný, ale už obecná znalost, schopnost domluvit se, může být mnohem slabší. Takže tak to by měl být pojatý i ten pohovor z českého jazyka. Nicméně samozřejmě to nelze úplně vyextrahovat a je zřejmé, že se to bude prolínat, že nějaká schopnost dorozumět a schopnost vzdělávat se v daném oboru budou do určité míry provázány. Každopádně ale nesmí otázky, které ten rozhovor obsahuje, přesáhnout rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání. Není možné, aby ty otázky směřovaly k něčemu, co se má ten uchazeč teprve v tom daném oboru vzdělání učit, aby například pokud se hlásí na kuchaře, tak aby po něm někdo chtěl recepty, nebo já nevím, prostě opravdu se to má týkat základního vzdělávání. Ten daný rozhovor není stanoveno, jestli má být komisionální, nebo jestli může vést jenom jeden pedagogický pracovník, nicméně my velmi vřele bych vám ráda doporučila, aby byl komisionální. Je to samozřejmě z důvodu nějakých sporů, odvolání. Je velmi vhodné, aby tam bylo přítomno víc pedagogických pracovníků, aby došlo ke shodě, aby v případě sporu prostě nebylo potřeba, nebylo to slovo proti slovu, aby se na tom výsledku shodlo více lidí, více pedagogických pracovníků. Úplně obdobně by z toho rozhovoru měl být učiněn záznam. Tím samozřejmě nemyslím, že by to mělo být nahrávané, ale mělo by dojít k zápisu, mělo by v tom zápisu být zřejmé, proč například ten výsledek rozhovoru byl negativní, nebo co tomu uchazeči šlo, co mu nešlo. Čím podrobnější, tím samozřejmě lepší pro nějaké případy odvolání, se kterými jsme se samozřejmě setkávali a potom krajské úřady, odvolací orgány potřebují mít samozřejmě co nejvíce podkladů pro to, aby mohli rozhodnout, jestli došlo k správnému nebo k chybnému rozhodnutí. Zkoušející mluví pomalu, zřetelně, srozumitelně, to je asi jasné, prostě přizpůsobit ten rozhovor
schopnostem toho uchazeče nepředpokládat, že mluví stejně dobře, že rozumí stejně dobře jako intaktní uchazeči, mluvit pomalu, to asi není potřeba zdůrazňovat, jak je třeba hovořit tedy s uchazeči ze zahraničí. Mají to samozřejmě složitější a je potřeba na to myslet. Co se týče termínu, kdy se koná rozhovor, také na to vnívám často dotazy. Je to víceméně obdobné, jako tomu bylo dříve. Tady jsem vám napsala, jaké nové znění té nové legislativy, to znamená, termíny se nám změnily v tom novém zákoně a v nové vyhlášce týkající se přijímacího řízení. Školní přijímací zkouška se koná od 15. března do 23. dubna. To období bylo hodně prodlouženo, protože se nám tedy navýšil počet oborů vzdělání, tak aby nedocházelo k překryvu těch jednotlivých termínů, není to určitě žádoucí, a co se týká i termínů pro rozhovor, není určitě žádoucí neumožnit uchazeči pokračovat v přijímacím řízení, protože má ty termíny v jeden den do více oborů vzdělání. Takže samozřejmě předpokládá se, že pokud bude u vás uchazeč konat jednotnou přijímací zkoušku, tak ten rozhovor, nebo ten termín na ten rozhovor mu dáte v den jednotné přijímací zkoušky. Nicméně, jak jsem říkala, protože máme 3 obory vzdělání a 2 termíny jednotné přijímací zkoušky, tak určitě vlastně do jednoho z těch 3 oborů vzdělání uchazeč jednotnou zkoušku konat nebude. Pro tohoto uchazeče je potřeba mu stanovit termín rozhovoru mimo termíny jednotné přijímací zkoušky. Nově se tedy termíny, dříve většinou jste si je psali už do kritérií, nově se ty termíny stanovují až 14 dní před konáním prvního z nich a je to právě z toho důvodu, že vy se až 1. března dozvíte, zda k vám ten daný uchazeč jde konat jednotnou přijímací zkoušku proto tam potom máte období těch 14 dnů, abyste si mohli stanovit termíny a přizpůsobit si ty termíny, přiřadit mu ten termín podle toho, zda k vám tu jednotnou přijímací zkoušku bude či nebude konat. Součástí kritérií musí být tedy samozřejmě způsob hodnocení uchazečů ze zahraničí, ale to tam bylo i dříve. A povinností tedy je stanovit minimálně 2 termíny té přijímací zkoušky, školní přijímací zkoušky, talentové zkoušky, ale i rozhovoru. Ten rozhovor je tam nyní už explicitně uveden, dříve tam nebyl v té legislativě, takže minimálně 2 termíny toho rozhovoru, přičemž tedy jeden z nich musí být mimo termíny jednotné zkoušky z toho důvodu, který jsem před chvílí uvedla, aby nedošlo k překrývání. A v pozvánce bude uvedeno to místo a den konání samozřejmě a i případně povolené pomůcky, které tomu uchazeči umožníte používat. Co se týče výsledků, zde se nic nemění novou legislativou. Výsledkem rozhovoru není tedy bodové hodnocení, je to častý dotaz, se kterým se setkávám, jak ty body zahrnout do toho celkového přijímacího řízení, jak s nimi pracovat, zda je potřeba dávat stejné body jako u jednotné zkoušky, ne, žádné body se nedávají. Můžete si je stanovit nějakým způsobem interně, třeba v rámci toho rozhovoru si dáváte body a sami si stanovíte nějakou hranici, přes kterou musí ten uchazeč přejít, aby ten rozhovor byl hodnocený jako úspěšný. Nicméně ve výsledku toho přijímacího řízení se žádné body neudávají. Výsledkem toho rozhovoru je pouze stanovisko, zda uchazeč uspěl nebo neuspěl. To znamená, může ten daný obor vzdělání studovat nebo nemůže jej studovat. Pokud může, tak se stává součástí redukovaného hodnocení a pracuje se s ním dále. Pokud nemůže, tak se nestává vlastně součástí výsledkové listiny, respektive on je v té výsledkové listině zařazený mezi uchazeči, kteří nesplnili kritéria přijímacího řízení, jak kdyby nepřekročil cut-off score, nějaké stanovené, nepřekročil hranici, nemůže být do toho daného oboru vzdělání přijat. A není, teda nemá žádné pořadí v tom přijímacím řízení, je prostě postavený mimo to pořadí.
Proto se tedy může stát, že na jednom oboru vzdělání ten uchazeč uspěje a na jiném neuspěje. Je to samozřejmě v závislosti na tom, jaké požadavky ten daný obor vzdělání, jakou úroveň potřebuje pro to, aby ten uchazeč jej zdárně ukončil. Tak a pokud tedy uchazeč uspěje v přijímacím řízení, tak se stává součástí takzvaného redukovaného hodnocení. To redukované hodnocení už určitě znáte, už jste se s ním všichni setkali. Uchazeči se spočítají body za všechna kritéria přijímacího řízení, kromě těch částí školní přijímací zkoušky a jednotné zkoušky, které se týkají českého jazyka. Takže ale všechny ostatní součásti se spočítají, vytvoří se pořadí těchto uchazečů, vytvoří se pořadí všech uchazečů bez těchto součástí. A zároveň se vytvoří pořadí uchazečů těch intaktních, kteří konali všechny součásti přijímacího řízení. A uchazeč se zařazuje na stejné místo, v jakém se dostal v rámci toho redukovaného hodnocení. Tady je důležité říct, že pokud máte těch uchazečů ze zahraničí více, tak se zařazují postupně. To znamená, ten nejlepší se zařadí a všichni ostatní uchazeči se posouvají o jedno místo. Zařadí se ten druhý z redukovaného hodnocení a zase se všichni ostatní posouvají o jedno místo. Není to tedy tak, že by se zařadili všichni vlastně na ty původní místa z redukovaného hodnocení, ale to pořadí všech těch uchazečů se neustále posouvá. Pokud vím, tak školské systémy na to měly algoritmus, bylo to součástí určitě bakalářů, tvým ve škole online i jiných školských systémů, takže vlastně to nemusíte dělat manuálně, ale udělá vám to ten školský systém. A o tom, potom škola vlastně toto celkové pořadí bude zadávat díky digitalizaci, tak bude zadávat do toho našeho elektronického systému, který je z důvodu digitalizace přijímacího řízení vytvořen. A ten digitální, tento systém přijímačkový, tak ten vlastně potom uchazeče rozřadí do jednotlivých oborů vzdělání na základě priorit, které si stanovili těm svým oborům vzdělání. Je dobré do té výsledkové listiny vždycky nějakým způsobem poznamenat pod hvězdičkou nebo nějakým příznakem, že se jednalo o redukované hodnocení, protože samozřejmě na to potom máme dotazy, proč tento uchazeč měl mnohem menší počet bodů a byl přijat oproti jinému uchazeči. Takže je vždy opravdu jako velmi vhodné, v podstatě možná i nezbytné, aby tam byl nějakým způsobem uchazeč z redukovaného hodnocení označen. Tak a na závěr tady ještě vlastně vzor, jak by mohl vypadat ten záznam z rozhovoru. Vychází to z těch témat, které jsem uvedla na začátku, ale jak říkám, samozřejmě není potřeba se tím řídit, můžete si upravit, jak je to pro vás příjemné, nebo jak je to pro vás užitečné, pro váš daný obor vzdělání, ale pokud to bude nějak takto vytvořeno, tak by potom neměl být problém, mělo by být zřejmé, proč uchazeč dopadl tak, jak dopadl a nemělo by s tím být nějaké problémy, případně odvolání a odvolacího řízení. Tak. To je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že bylo vše zřejmé. A teď vám dám prostor pro dotazy, pokud se chcete na něco zeptat. Tak já děkuji za prezentaci. Děkuji i za to, že jsi to znova prošla a hezky jsi to všechno dala dohromady tak, aby se nám to poskládalo do těch informací, které do sebe zapadají. Budu vyvolávat a budu vám dávat slovo, takže si prosím zapněte mikrofon a položte svůj dotaz. Paní Kristýna Pospíšilová, máte slovo. Dobrý den, děkuji za přehlednou prezentaci. Možná jsem to nezachytila nebo nezachytila úplně přesně, jenom se ještě poptám, kdy má platit vámi požadovaná nová nebo uváděná nová legislativa? Pardon, jsem to asi nezmínila.
Zákon už víceméně prošel poslaneckou sněmovnou i senátem, teď už jenom čeká na podpis pana prezidenta. A co se týče vyhlášky, tak ta prošla legislativní radou vlády a víceméně by měla být také někdy v průběhu teď pár dnů, už by měla být vydaná ve sbírce zákonu. Takže my máme takový předpoklad, že někdy kolem poloviny prosince, no už se nám to blíží, ale do 20. prosince by mělo obojí vyjít ve sbírce zákonů a účinnost těch legislativních předpisů je plánovaná nebo bude od 1.1.24. Výborně, děkuji. A ještě, co se týče pohovoru vlastně v českém jazyce, jenom se ujistím. Doporučujete tedy nekonat tento pohovor v den jednotné přijímací zkoušky? Ne, já bych spíš doporučila, protože vy vlastně vy nebudete vědět až do 1. března. Vy se 1. března dozvíte, které děti k vám dodají jednotnou zkoušku. Takže já bych doporučila v ideálním případě ty, které k vám jdou na jednotnou zkoušku, tak tam to konat. Když budou ostatní děti konat češtinu, tak tyhle děti si pozvat na pohovor. Ano. A samozřejmě ty, co k vám nepůjdou, tak ty si dát na nějaký jiný den. To je podle mě ideální situace. Dobře. Děkuji. Není zač, naschledanou. Naschledanou. Děkujeme za dotaz. Paní Knesplová, máte slovo. Pěkný den. Já jsem se chtěla zeptat... Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat na tu úroveň jazyka. Já vím, že není jako nějaká stanovená, ale jestli je nějaká doporučená úroveň jazyka, pod kterou bychom neměli padnout. Není doporučená. Prostě ono to bude samozřejmě jiné u oboru maturitních a u oboru nematuritních. Jo? Takže tam bych viděla jako zásadní rozdíl. Oni, myslím, že se možná k tomu budou schopni vyjádřit potom další kolegyně, které jsou z toho pedagogického prostředí. Já to nechci říkat. Nechci to říkat. Není to stanoveno ani legislativně, ani metodicky to neříkáme. Je to opravdu na vás, měl by se to ta škola rozhodnout sama. Dobře, tak děkuji. Děkujeme. Paní Pospíšilová, vy máte znova ruku nahoře, tak jestli ještě nějaký dotaz máte, nebo je to tak. Omyl? Tak to se jednalo o omyl, děkuji. Jenom se teda ještě zeptám, když je to teda taková tato náhoda, jak napsat, prosím vás, nebo jestli s tím máte zkušenost, jak popsat korektně kritéria pro ten pohovor u jednotných přijímacích zkoušek? Má to být vyvěšeno někde na stránkách školy, nebo má tam být jasně stanoveno, co budeme zkoumat u pohovoru, jaké kompetence? Legislativa říká, že součástí kritérií je způsob hodnocení uchazečů ze zahraničí. Jo? Takže samozřejmě, čím podrobněji to popíšete, tím lépe. Úplně opravdu v ideálním případě, když tam napíšete ty tři body, rozhovor se skládá, já nevím, z popisu obrázku, jako čím víc toho napíšete, tím lépe, protože oni pro ně je to samozřejmě těžké a oni jakoby nevědí, na co se mají připravovat, vůbec nevědí, do čeho jdou. Pokud jdou konat jednotnou zkoušku, tak vědí, že všechny ty vzory jsou na internetu a prostě vědí, na co se mají připravovat. Tady prostě pokud vůbec nic nevědí, tak to musí být pro ně hrozný stres. Takže čím víc to popíšete, tak tím pro ně je to lepší. Takže když napíšete všechny ty oblasti, pokud to takhle budete mít rozdělené na jednotlivé oblasti a napíšete je a klidně si tam i napíšete, že třeba každá část bude nějak hodnocena nějakými body a že počet bodů nesmí být takový a takový, aby ten uchazeč uspěl. Myslím si, že čím víc informací, tím líp pro ně. A doporučujete tedy uvést to třeba i na webových stránkách školy plus třeba v průvodním dopise? Ono to asi není potřeba. Musí to být, nějaká informace musí být součástí kritérií. Takže klidně bych udělala samostatnou stránku v kritériích a ono to potom ta kritéria se budou zasílat i do toho informačního systému. To znamená, každý uchazeč v tom informačním systému bude mít veřejně dostupná tato kritéria. Takže on pokud si potom bude volit, do které školy podá přihlášku, tak se třeba podívá i, jaká kritéria jsou tam stanovená pro uchazeče ze zahraničí a může to pro něj být i jeden třeba z bodů, proč se rozhodne pro ten obor a proč pro jiný se nerozhodne.
Jo, takže čím víc toho napíšete do těch kritérií, do nějaký ten PDF-kový soubor, většinou to mají školy, tak tím lépe a bude tohle všechno potom i vlastně v informačním systému jako veřejná informace a bude to i samozřejmě na vašich webových stránkách. Dobře, děkuji, precizní, perfektní. Nashledanou. Děkuju. Paní Hostašová, máte slovo. Dobrý den, já jsem se jenom chtěla ujistit, máme u nás slečnu v 9. ročníku, tak nám přišla a je vedená jako ukrajinský uprchlík minulý rok, 2022. Chtěla jsem se zeptat, pro ní spadá, vlastně pro ní je také takto možnost nekonat tedy tu zkoušku z jazyka, respektive mít ten rozhovor. Jo, ano, jenom pozor, ono opravdu čím dál víc těchto uchazečů, oni sem třeba přišli jako uprchlíci, ale už z nějakého důvodu dostali třeba trvalý pobyt nebo nějaký jiný režim jsou tady. Jo. Takže oni opravdu to pořád musí mít nějakým způsobem doloženo v tom pase nebo nějaký jiný ano. formulář, že pod to spadají. Ale pokud pod to spadají, tak pořád pro ně platí tato výjimka nebo tyto možnosti. Takže oni musí mít stále jako by ten doklad o strpění pobytu. Když by to bylo něco jiného, tak by to musela mít normálně češtinu, tak jako mají děti, Cermat, jo? Ano, musí být strpění. Ten zákon Lex Ukrajina, ano, přesně to ano, strpění. Ano. No. Ale zároveň vlastně vaše povinnost nebo jako střední školy úplně není, protože ono jim to tak nějak kolem března končí, jo. Takže vy to jako vlastně zkontrolujete v době podání té přihlášky a pak už je na nich, jestli oni si to zase prodlouží nebo jakým způsobem s tím budou dál pracovat. Vaší povinnosti jako střední školy není neustále zkoumat, jestli to ještě je v platnosti nebo v jakým teď jsou režimu. Vy to prostě si to zkontrolujete v den podání přihlášky a potom už je to na nich, jak budou dále pokračovat. Ono vlastně ta prodloužení, nebo to prodloužení té dočasné ochrany, vlastně pokud se nemýlí, platí do 31. března 2024. No, právě, no. A my jako základní škola tedy zkontrolujeme, jak to vlastně oni mají s tím strpěním a musí si to prodloužit. Pokud by to nemohli prodloužit, tak v podstatě by nemohla tedy využít téhle možnosti té češtiny, respektive prominutí té zkoušky. No oni přihlášku budou podávat do 20. února, jo. Takže oni v tu dobu vlastně budou v tom režimu určitě. Ano. A to je to, co já říkám, protože loni prostě nastala taková hysterie, kde prostě oni to tak jako přechodně různě prodlužovali a teď se nevědělo. Takže proto my jsme prostě metodicky řekli, že potom už to prostě není potřeba zkoumat. Oni to v den podání přihlášky mají, doloží a potom už... Prostě, jestli se to prodlouží o další rok, to už je na jejich zodpovědnost. To už je na nich. My už to nemusíme ani jako základní škola to musíme řešit. Prostě jde nám o datum té přihlášky. Dobře, zkrát děkuji. Není zač. Děkuju. Tak dám ještě slovo paní Knesplové. Já mám jenom krátký dotaz. Pakliže si stanovíme jako kritérium nějakou tu jazykovou úroveň, můžeme ji taky tedy zveřejnit na webových stránkách spolu s těmi kritérii? Může to být kritériem? Já bych se trošku bála tu jazykovou úrovní, protože jak ji budete jako dokládat, jo? Mohli by samozřejmě nějaký certifikát asi přinést, to si jako představit umím, ale zase je potřeba myslet na to, že ty certifikáty zkoumají tu znalost v celé šíři, to, co my říkáme, že být nemá. Takže těmi certifikáty, já vím, že o tom byla diskuze, my bychom úplně neradi. Není to jako, nemůžu říct, že to je zakázané, prostě když si to takhle jako vystanovíte, obhájíte a váš odvolací orgán, krajský úřad s tím bude souhlasit, tak to není zakázané, ale jako úplně nemůžu to doporučit. No. My totiž máme i tu zkušenost. My máme i tu zkušenost, že nám sem přišli za zájemci o studium maturitních oborů, kteří neuměli ale ani slovo česky a potom dokonce se tady jako divili a chtěli se odvolávat, proč jsme je nepřijali, takže aspoň nějakou minimální úroveň, kterou bychom byli schopni ověřit. Jenže k tomu má právě vycházíme ze starů, z toho, co by měli jako umět, tak aspoň minimálně nějakou škálu. Abychom tady neměli 20 jako lidí na pohovor, z nichž polovina vlastně neumí vůbec. To bylo třeba takto loni.
Já si třeba teda spíš umím ještě představit, že to uděláte jakoby dvoukolově, že dáte nějakou první část, jo, kde vlastně řeknete, musí umět aspoň to, aby vůbec se dostal do druhé části. Tím se to jako zkrátíte, jo. Takže prostě nějaká část, která opravdu vám nebude vůbec nic rozumět, tak prostě po 5 minutách se s nimi rozloučíte, že to absolutně neodpovídá a přistoupíte teprve k té druhé části. Ale nějaké certifikáty, toho bych se trošku bála. Dobře, děkuji. Děkuju, to je asi hodně důležitá i diskuze na toto téma. Tak, pane Pernico, máte slovo? Tak ještě dobrý den, tady Střední pedagogická škola Boskovice, Pernica Michal. Já se chci jenom zeptat na školní přijímací zkoušku. My v rámci školní přijímací zkoušky máme praktickou zkoušku z komunikace. Ta praktická zkouška z komunikace je v tom, že vlastně uchazeči přečtou nějaký článek, většinou to bývá úryvek z nějaké knížky, pak my se těch uchazečů ptáme na porozumění toho textu, ptáme se, jaké jsou tam třeba hlavní postavy, jak by se ten článek dal dokončit, ptáme se na jejich zájmy, jakou mají motivaci studovat na tento vlastně nebo ten obor, jaký si zvolili u nás ve škole. My vlastně máme obor třeba předškolní, mimoškolní pedagogika, kde právě máme tady tu školní přijímací zkoušku. A chci se jenom zeptat právě na žáky z Ukrajiny, jestli tito žáci tu školní přijímací zkoušku z komunikace, jestli je to v pořádku, když budou vykonávat, protože je to praktická zkouška z komunikace, není to písemný jak kdyby test, ano, ze kterého oni jsou jak kdyby osvobozený. Chci se jenom ujistit, že můžeme pozvat i na tuto praktickou zkoušku z té komunikace. Jo, já jsem to s pedagogickými školami obecně řešila hodně, že tam se to prostě prolíná, jakoby český jazyk a školní zkouška a tak dále. Došli jsme k závěru, že to je v pořádku, protože přesně neověřuje to znalost českého jazyka, není to gramatika, je to nějaká asi i logopedie, třeba foniatrie prostě způsob vyjadřování a je zcela v pořádku, speciálně na pedagogické škole, aby tedy samozřejmě ty děti, jako ta jejich úroveň odpovídala tomu, čemu má odpovídat, to je naprosto legitimní požadavek. Takže nemyslím si, že by měla být tato část vypuštěna. Dobře, děkuju moc za odpověď. Není zač. Tak a ještě dáme slovo teda Markétě Slezákové, která má taky dotaz. Dobrý den, mě jenom tady napadlo, děkuju za ten dotaz Boskovic, že protože my máme s kolegyní z MŠMT, jsme se domluvili, že vlastně ta zkouška nemůže být nějaká jedna obecná, ale že tam musí být jako zaměřená vlastně oborově na ty jednotlivé obory, takže vlastně vůbec se nebráníme třeba i nějaké spolupráci tady s vámi, třeba na nějaké přípravě toho pedagogického modulu, kde se dají vlastně využít klidně ty texty, nebo můžeme skonzultovat texty, které byste chtěli použít a můžeme je využít vlastně pro další pedagogické školy klidně. Jo, takže to je ještě asi možnost, kterou, jestli se bude kolegyni Krčmářové třeba zdát jako dobrá, tak klidně bychom to mohli využít a navázat takhle spolupráci. Určitě děkuju. Ty pedagogické školy prostě s tím mají jako práci, takže určitě bude dobré, když jim nějakou podpoříme. Dobře, moc krát děkujeme. Tak taky děkuju i za tu nabídku spolupráce, protože si myslím, že to je taky důležitá věc vlastně rozvíjet ty potřebné informace a zpracovat je do modulů, které vám pomůžou. My máme vyčerpané všechny otázky přihlášivších se, takže já poprosím teďka paní magistře Krčmářové za její i odpovídání dotazů, i její prezentaci a to, že si na nás udělala ve svém velmi nabitém programu čas, protože, jak někteří z vás ví, ona je jedna z kolegů, kteří objížděli teď Českou republiku a vlastně účastnili se rozprav na téma nové přijímací zkoušky, takže opravdu toho objela a odpověděla hodně, takže za to bych jí chtěla i poděkovat takhle veřejně, když je možnost před vícero lidmi, protože rozumím tomu, že je docela složité vlastně se tomu tématu věnovat po celé republice a objet to fyzicky a i to ona zvládla, takže
za to jí děkujem. Potřebuji jí pochválit, protože je to opravdu jako náročný, vyčerpávající a doufám, že vám všechny ty informace pomohly, kdybyste cokoliv potřebovali. Máme kontakt, prezentaci s dovolením zveřejníme, dáme k dispozici kolegům a záznam bude také k dispozici, takže já tímto děkuji za účast paní Krčmářové v našem tady webináři. Tak já děkuji za milé přijetí a všem držím palce, ať to zvládneme. Mějte se hezky, nashledanou. Děkujem. Tak a já si dovolím postoupit k dalšímu bodu programu, kterým bude vlastně praktický způsob, jak připravovat pohovor, a vítám mezi námi naši lektorku Markétu Slezákovou, která se vlastně posledních několik týdnů velmi intenzivně tomuto tématu věnuje a ona sama vám řekne, jakým způsobem toto téma pojala s kolegyní, která se na přípravě tohoto webináře taky podílela, ale nepřednáší. A budeme se tedy věnovat tomu, jak si poradit s pohovorem a na co si dát pozor a jak koncipovat ten postup. Tak, Markéto, máš slovo a děkuju. Jo, dobrý den. Dobrý den, já vás vítám na dnešním webináři, který se týká toho, jak může vypadat pohovor, jak vlastně byste si ho mohli, jako čím byste se mohli inspirovat. A co je důležité říct, že ten pohovor, protože dělat, já tomu budu říkat teď pohovor, protože dlouhodobě jsme tomu říkali pohovor, takže se omlouvám, ale je to rozhovor, já to pak ve všech těch papírech a ve všech těch podkladech to změním, takže se omlouvám, budu to nějak střídat, ale myslím tím to samé, takže pokud řeknu rozhovor a pohovor, míním tím to samé. Ten pohovor, který já jsem připravila a vlastně pracuji na něm ne několik měsíců, ale vlastně už jako rok, protože za chvíli vám řeknu, jak jsem se k němu dostala, ale co chci říct na začátku, že ten pohovor jednak vychází z mé praxe, právě z minulého roku, kdy jsem sama měla deváťáky z Ukrajiny, kteří přišli a byli tady vlastně mnohem kratší dobu, než tady jsou ti dnešní deváťáci. A druhá věc je, že ten pohovor je připravený ve spolupráci s kolegyní z výzkumného a testovacího centra Univerzity Karlovy, protože připravit nějaký test, který by byl jako srovnatelný, který by byl férový, není vůbec jednoduchá věc. A nejenom, že jako je těžké vytvářet ten test jako jedna osoba bez nějakých jako druhých kontrolních, třetích, čtvrtých kontrolních očí, ale člověk by měl mít i nějaké jako povědomí o tom testování a to nevím, jestli úplně jako všichni máme. Takže spíš jako jsem se obrátila přímo na odborníky, kteří pracují s testy, které mají vysokou důležitost. To znamená, kolegyně, která se mnou ten test připravovala, vyvíjí typy testů pro získání českého občanství nebo pro trvalý pobyt. Takže to jsou opravdu zkoušky vysoké důležitosti, kde už to napadení, jak jsme tady jako povídali, aby to bylo všechno legislativně správně, tak tam už jako jde opravdu o hodně a o nějaké jako právní i bitvy, zda jako ten uchazeč měl stejné podmínky jako všichni ostatní. To znamená, snažili jsme se, aby ten test, tahle, nebo ten pohovor, omlouvám se, budu to tady takhle střídat, jako splňoval i ta kritéria. Vlastně my jsme byli jako ti, kteří budou zkoušet a kteří budou podle toho pohovoru postupovat, abychom byli nějakým způsobem krytí. Protože to je důležitá věc. Vy jste se tady ptali i na to, jak se zda se má ten pohovor zveřejňovat, tak nebo ten prostě ty nějaký specifikace nebo ty konkrétní ta kritéria, tak určitě ano. Já ještě se k tomu dostanu, ale nejdřív bych ještě chtěla říct něco o sobě. Já jsem se tady tím vlastně přijímacím pohovorem začala zabývat sama minulý rok, protože jsem úplně
náhodně jsem spolupracovala jako dávno s jednou základní školou a oni mě oslovili, protože neměli žádného lektora češtiny jako druhého jazyka minulý rok. Zda bych nemohla jim nějakou třídu vzít a dostala jsem právě třídu deváťáků. A hned jsem se samozřejmě začala zajímat o to, jaká kritéria a co vlastně budou muset splnit, když se budou hlásit na střední školy. Takže jsme se jako pídili po různých podkladech, moc toho nebylo, protože ta situace vlastně nebyla, jako dřív se ti středoškoláci jako nevyskytovali v takovém množství a byly to spíš jako jednotky, kteří si prostě nějak jako poradili nebo se to nějak vyřešilo, ale teď tím, že to byla jako vlastně poměrně jako velká skupina dětí, tak bylo potřeba to řešit. A pídila jsem se potom a vlastně pak jsem i začala ty děti, protože jsem právě konzultovala i s kolegyní z toho testovacího centra, tak jsem začala vlastně děti na nějaký, protože už se proslýchalo, že bude nějaký pohovor místo přijímacích zkoušek z češtiny standardních, tak jsem vlastně začala děti na pohovor připravovat. A tady z té praxe mé, kdy jako jsem je připravovala, kdy dlouhodobě učím, prostě 25 let učím češtinu jako cizí jazyk, tak jsem věděla, jak ty rozhovor, jak ty testy vypadají. Sama jsem se i podílela na vlastně testech pro trvalý pobyt, takže trošku něco o tom testování vím. Takže jsem ty děti začala vlastně nějak jako připravovat a pak postupem času jako z toho vykrystalizoval základ tady toho našeho pohovoru, který jsme pak s kolegyní jako dopracovali do takové jako části, kdy si myslíme, že by klidně ten pohovor vám mohl sloužit jako podklad pro jako zkoušku uchazeče z českého jazyka. A vlastně z toho jako oboru. Z toho oboru vého jazyka, dejme tomu. Tak, to asi jako ke mně všechno, spoustu dalších věcí dělám, ale tím vás tady nebudu zatěžovat, protože mám samozřejmě ještě dlouhé zkušenosti právě z toho učení, takže se na to dívám i jako z pohledu jako dlouholetého učitele a spíš z menší pohled toho testra a my se k tomu pak jako dostaneme v průběhu webináře, tam to budu komentovat, tady tyhle ty moje dvě role. Co nás čeká? Čeká nás něco trochu si říct o cílech toho rozhovoru, to znamená, jako co tím sledujeme, jak, co z něj vlastně můžeme zjistit o tom uchazeči, protože to je hrozně důležité. Jednak, aby ten uchazeč věděl, co se bude testovat, aby se na to mohl nějak připravit a jednak vy, abyste zjistili, jestli z toho rozhovoru zjistíte to, co je pro vás podstatné. To znamená, to si za chvíli řekneme. Takže cíle, pak se podíváme, projdeme si společně to, jak ten rozhovor může vypadat, takže nějaký teda návrh toho rozhovoru. Podíváme se i na ukázku modulů, protože ten rozhovor je koncipován tak, že tam je obecná část, to jak vlastně kolegyně říkala o tom, že se tam ptáte na takové ty rozehřívací otázky, něco o tom uchazeči samotném. A pak vlastně jsou jednotlivé moduly, které se vážou k těm jednotlivým oborům a ukážu vám ukázku dvou takových modulů. Pak se podíváme na to, co se bude hodnotit v tom textu, v tom pohovoru. Potom mám pro vás tady takovou jako mimořádnou věc. Podařilo se mi vlastně nahrát ukázku rozhovoru s jednou deváťačkou, takže si tady i vyslechneme autentický záznam toho rozhovoru, který vedu já s uchazečkou. A připomínám, já to ještě jednou řeknu, ale ten rozhovor byl jako zcela z její strany nepřipravený. Ona vůbec nevěděla, jako věděla, že se jí budu na něco ptát, ale nevěděla na co. A pak okomentujeme si, co tam slyšíme a jaké typy třeba chyb se tam vyskytují. A pak se podíváme na to, jak ten rozhovor můžeme hodnotit. To už budete mít vlastně v hlavě trošku už jste ten rozhovor slyšeli, takže už budete mít nějakou představu. Pak ideálně, doufám, že to všechno stihneme, bych chtěla, abyste si ohodnotili sami ten rozhovor, takže vám ho pustím znovu a sami se ho zkusíte ohodnotit. Takže i tady vlastně v nějakém jako bezpečném prostředí, v tom prostředí, jako kde se tady pořád bavíme o tom rozhovoru, tak budete mít jako výjimečnou šanci se to zkusit. A pak si ty jednotlivé vlastně části nebo ty jednotlivé otázky, které jsou třeba nějak problematické, tak si je okomentujeme a řekneme si, jako kdo jak to třeba hodnotil, nebo kdo jak to vnímá, pro koho to bylo přijatelné, pro koho ne a proč.
abychom si ukázali i rozdíly mezi tím, co třeba je pro nás přijatelné a srozumitelné, a tím, co už jako není, co je za tou hranou. Pak se podíváme na nějaký návrh záznamového archu a potom budou následovat nějaké jako celkové shrnutí a nějaké tipy. Tak já myslím, že to je asi v krátkosti všechno a pojďme se pustit teda do toho, do té ukázky. Takže já vám pozdílím jako ten rozhovor tak, jak byste ho vlastně měli vidět, nebo tak, jak se mi z praktického důvodu zdá, že by jako jste ho mohli používat. Že tady máme, je to vlastně teda konkrétní ukázka na základě příkladu dobré praxe a vlastně teorie testování. A jak tady píšu, tak to doplňuje vlastně to, co jako testujeme v matematice, to znamená nějaká schopnost jako logické úvahy, porozumění nějakého komplexního vyjadřování, využívání slovní zásoby a prostě nějaké jako komplexnější už dovednosti. Není tedy cílem pohovoru zjistit, jak, nejenom tedy, jakou tu úroveň češtiny uchazeč má, protože to zjišťování úrovní, to tady vlastně někdo se na to ptal, jestli by stačila nějaká zkouška, která by teda testovala tu úroveň, tak my si musíme říct, že ty úrovně budou a jsou u ukrajinských žáků na jako hodně různé úrovni. To znamená, co se týče dovedností, bude tam daleko mnohem jako vyšší úrovni. Úrovně budou uchazeči dosahovat v porozumění textu třeba, ale hodně jako jako několik stupínků níž budou v té produkci, jo? Protože ta je samozřejmě mnohem těžší. Ale neznamená to, že by je to muselo nějak handicapovat ve studiu, protože spousta těch testů, které my máme a obecně, když to srovnám třeba se školstvím angloamerickým, tak my píšeme mnohem méně těch esejů, ale píšeme spíš nějaké jako texty, testy, zaškrtávací nebo kratší testy, nebo je nějaké ústní zkoušení, kde vlastně tahle problematika toho, že musíte jako umět precizně písemně formulovat, nám odpadá. Takže není to jenom pouze zjistit, jakou úroveň češtiny má, ale také zjistit, zda má předpoklady rozvíjet svůj studijní potenciál, zda dokáže plnit své povinnosti, to znamená například se na pohovor připravil, zda má teda o další studium zájem, protože toho se vlastně týkají ty jednotlivé moduly, že se ptáte konkrétně na ten váš obor. A zda teda má zájem studovat na vaší škole ten obor, protože si vlastně musel i zjistit třeba ty podklady k tomu přijímacímu pohovoru, takže se musel podívat na vaše stránky, musel si to pečlivě nastudovat a musel prostě udělat nějaké kroky, které ho vedly, protože si zvolil právě tu vaši školu. Tak, tady píšu důležitou věc pod tím, že to zadání ústního pohovoru by mělo být žákům známé dopředu. A to z toho důvodu, aby to bylo jako férové vůči našim českým žákům, protože ti také vlastně znají podobu toho testu. Je to zveřejněné jsou ty modulové testy na stránkách Cermatu a žáci, jak víte, se na ně jako pilně dopředu připravují. A my bychom chtěli umožnit i ukrajinským žákům, aby se mohli pilně na ten pohovor připravit. A opravdu já minulý rok jsem to s nimi pilovala tak, že to pak i třeba ta vystoupení minutová, která tam máme a která, o kterých tam se kolegyně zmínila, tak dopadaly velice pěkně a vlastně myslím si, že docela jako ukázali, o co má ten uchazeč zájem, jak se připravuje, jak je pečlivý, jak si dokáže informace vyhledat a podklady vyhledat třeba k té prezentaci, nebo jak je jako šikovný i v nějakých těch digitálních dovednostech a podobně. Takže určitě zveřejnit dopředu, aby se mohli na ten pohovor připravit, protože stejně se mohou připravovat i ti čeští žáci. Takže doporučujeme to teda zveřejnit na webových stránkách školy. Z jakých částí se ten pohovor
skládá. Je to nějaká ústní část na místě, to znamená, že se zkoušející vybírá z nějakých tematických okruhů, ty se za chvilku ukážeme. Doporučujeme začít tedy od takových těch jednoduchých otázek, které se týkají jako posluchače samého, to znamená, jak se jmenuje a třeba jako odkud je. A teď tady mám pozor, co by se mohlo stát. Vy jako za chviličku uvidíte, já to možná trošku takhle sjedu, abyste věděli, že ty otázky opravdu tady máme formulované naprosto jako přesně a precizně. Protože tady se vrátím zase k tomu pozor a teď jsme tady v té části. Pokud bychom si vymýšleli vlastní otázky, byť i to je otázka, která je obsahově jednoduchá, tak formou třeba jednoduchá být nemusí a ten uchazečí nemusí ji porozumět. Jo? Tady mám otázku třeba, kdybyste zvolili místo, odkud jste, se zeptáte, odkud pocházíte, tak to slovo pocházíte možná už ten uchazeč nemusí znát, protože valná většina z nás se ho ptá, odkud jste. A může se stát teda, že na tu otázku neodpoví, přestože kdybyste ji přeformulovali vlastně jednoduše, odkud jste, tak vám odpoví úplně okamžitě. Jo? Takže je to, my ještě se na to podíváme v tom pohovoru konkrétně, jako co se může stát. Ale doporučuju se držet těch otázek, protože i to je ten další bod pod tím, jak zaručit, aby měli všichni stejné podmínky. Pokud budete používat ty standardizované otázky ze vzorového rozhovoru, pak teda všichni budou mít stejné podmínky a vy je budete moci snáze srovnávat. Jo, protože vlastně ty podmínky budou úplně stejné a ty otázky budou stejné. Jo, takže tam pak můžete samozřejmě, pokud zjistíte, že ten uchazeč je na tom velmi dobře, tak můžete pak volit jako otázky vyšší obtížnosti, ale pořád to bude z toho jako standardizovaného setu těch otázek. Takže zase jako nenapadnutelné, ptám se vlastně všech na to stejné, jak to, že jeho jste se ptala kondicionálem a mě jste se ptala přítomným časem, jo, vlastně to bude zase nenapadnutelné. Tak, druhá část toho rozhovoru by byl vlastně taková prezentace předem připraveného projevu, kdy žák si připraví samostatný projev na minutu a může to být. My jsme začínali minulý rok takovými jednoduchými tématy, jako můj oblíbený koníček, ale v letošním roce vlastně, protože už to zaměřujeme na ten obor, tak jsem tady, teď vám tady vlastně podtrhávám šedivě i témata, která se už můžou vlastně vázat a můžeme to třeba i těm žákům, pokud tady je někdo ze základní školy, tak jim to můžeme doporučit, aby si třeba připravili můj oblíbený vynálezce, pokud půjdou na nějakou průmyslovou školu. Jo, můj vlastně žák minulý rok si připravil prezentaci o Elonu Muskovi, protože se hlásil na střední průmyslovou školu, takže měl o tom prezentaci, nebo například, co dělají lékaři bez hranic. To zase se další můj žák hlásil na střední zdravotnickou školu, takže mluvil tam o tom, že by rád pracoval v té organizaci Lékaři bez hranic, protože pomáhají i v těch válečných konfliktech, takže to pro něj byla i taková jako osobní věc. A nebo jedna moje studentka další si vybrala, protože zjistila, že na gymnáziu, na které se hlásí, absolvovalo ho spousta osobností, z nichž jako někteří byli třeba výtvarně zaměřený, o což ona měla zájem, takže tam udělala nějakou prezentaci vlastně o těch význačných absolventech gymnázie. Takže vidíte, že tady už v tom minutovém projevu se vlastně může projevit to, jak ti posluchači jeví o tu školu zájem, co si o ní zjistí, jakou mají motivaci k oboru a můžou vlastně si to připravit libovolně. A my víme jako učitelé, že když zadáme prezentaci čtenářského deníku, že někdo se s tím dá opravdu práci a vidíme, že to jako pojme úplně perfektně a někdo to smolí pět minut o přestávce před začátkem hodiny. Jo a už z toho vlastně vidíme, jak ten posluchač na tom je, jak se s tím dal práci, jak uměl vyhledávat informace. To znamená, všechno tohle jsou pro nás informace, které jsou zase relevantní pro to studium na střední škole. Jo? Tam už není, tam na té střední škole už vlastně počítáme s tím, že žák bude, nebo student bude už relativně samostatný, že bude umět pracovat se zdroji, bude umět pracovat s klíčovými slovy, bude si je umět z toho článku vytahovat, bude je umět dávat dohromady, bude mít
ten text nějakou strukturu. A tohle všechno vlastně vidíme tady v té prezentaci předem připraveného projevu. Proto to je ta součást. A zároveň ale na to mají ti žáci dostatek času, aby si to připravili, protože přece jen připravují to v cizím jazyce. Jo, takže zase je potřeba dát jim na to dostatek času a ideálně teda, aby si to připravili někde doma. Tak. O co bychom se měli snažit my jako zkoušející? Zadat otázku, já jsem to tady vůbec neměla v těch kritériích, ale tím, jak jsem ten pohovor teď nedávno dělala s tou žákyní, tak jsem si uvědomila, že jsme hrozně netrpěliví jako učitelé. A mám to i ve webináři o matematice, že tam se vlastně čeká na odpověď nějakého příkladu třeba méně než vteřinu. Jo? Prostě jsme netrpěliví, zadáme otázku a nečekáme na odpověď. Ale tady u toho pohovoru prostě je potřeba čekat na odpověď. I když se nám ta doba zdá poměrně dlouhá, tak vyčkat, než si ten žák tu odpověď jako se sumíruje. Nebude se to týkat to čekání dlouhé na jako u otázek, které se týkají, jak se jmenujete, jo? To nemyslím, ale u některých otázek, které jsou třeba, když se zeptáte proč, nebo jaké vlastnosti by někdo měl mít, třeba správný lékař, tak musíme chviličku vlastně počkat, než si to žáci, přestože si to už předem připravovali, tak než si to sesumírují. To znamená vyčkat, jo, počítat si třeba, já nevím, do 10, ale vyčkat a nespěchat, abychom zadávali hned další odpovědi na další otázky. Mluvit pomalu a zřetelně, to možná to asi uslyšíte i v té nahrávce, co mám já, přizpůsobit slovní zásobu řečovým schopnostem a dovednostem žáka a žákyně. Takže zase doporučuji držet se těch otázek, protože ty jsou srozumitelné, a zase, jak jsou standardizované, pochopitelné. My víme, že v češtině máme spoustu variací. Můžeme se zeptat, nechtěl byste otevřít okno, byl byste tak laskavý, mohl byste otevřít okno, nevadilo by vám, kdybyste otevřel okno. Jo, těch možností my máme spoustu, ale žák, než se tady tu seznámí třeba s kondicionálem, tak to prostě hrozně dlouho trvá. To znamená, doporučuji zase držet se těch otázek a přizpůsobovat se tedy těm žákům. A ta úroveň vlastně je přizpůsobená už tady v těch našich otázkách. Tak, porozumění, pomáhat porozumění, gesty, opakováním nebo například uvedením konkrétního příkladu. Když vidíte, že tam je nějaká otázka, že ten žák je třeba nějaký nervózní nebo najednou si nemůže vzpomenout, můžete zkusit třeba uvést nějaký konkrétní příklad. Tak. A jdeme na to, jak ten pohovor, jaké má části, to znamená ústní část na místě, vybíráme systematických okruhů, řekla jsem, že doporučujeme začít vlastně takovými jednoduchými otázkami, aby jako odpadla ta nervozita, abyste i zjistili něco o tom posluchači, zapsali si správně jeho jméno, zase z nějakých těch záznamových důvodů, je potřeba mít zase i nějaký standardizovaný postup při tom pohovoru, abychom měli to dobře všechno zaznamenané. Jo, jak říkala vlastně kolegyně z ministerstva, pro nějaké jako případné třeba jako nesrovnalosti nebo pro případnou kontrolu, tak je fajn, aby i vy jste to měli zjednodušené tím, že vlastně, když se ho budete ptát, rovnou si to jméno zapíšete a pak si ho tam nezapomenete napsat, jo, do toho dotazníku. Takže to je taková jako věc, která se zdá jednoduchá, ale je to docela dobrý tip. Tak, tady ty otázky máme celkem, které se týkají vlastně jich, tak to se na to můžeme pak podívat, uvidíme je v tom rozhovoru. Ptáme se samozřejmě na jazyky, můžeme se ptát víc nebo míň podle toho zase, o jakou školu jde, co jako nás zajímá z hlediska toho oboru, pokud to bude asi nějaký jako obor, který se týká turismu, tak nás to hodně zajímá, pokud to je nějaký obor, kde nás to zase tak moc nezajímá nebo není to tak strašně důležité, tak se nebudeme na to ptát jako tolik. Tak. A ptáme se vlastně, jak ten člověk se učil ještě česky, jestli v nějaké ještě někde mimo školu, na nějakých kurzech. To znamená, to nám zase prozradí, jak moc se ti žáci snaží učit jazyk, ten akademický jazyk a ten jazyk té komunikace, jazyk toho oboru, protože vlastně čeština bude tím zprostředkujícím jazykem, který bude zprostředkovávat ty informace
jednotlivé oborové. To znamená, pokud ještě chodí na nějaké kurzy mimo školu, tak vidíme, že opravdu má zájem, že se snaží ten jazyk si osvojit co nejrychleji. Tak, tady nějaké informace o základní škole. Můžete tady zjišťovat i třeba nějaké jako předměty, zase co se týče toho, co teda má rád a proč. Tady jenom chci okomentovat, proč tam je ta otázka proč, protože kdybychom se zeptali jenom, který předmět máte ráda, tak nám odpoví matematiku a nedozvíme se nic o jeho komplexním projevu, o tom, jak je schopný ty myšlenky nějak komplexně zpracovávat a sformulovávat v češtině. To znamená, proto tam máme i tu otázku proč. A pak tady jsou nějaké už detailnější otázky, které se týkají třeba srovnání české a ukrajinské školy. To bývá docela zajímavé a zároveň zase nám to ukazuje, že je schopný nějakých operací porovnání dvou nějakých entit a vyzdvihne třeba klady a zápory. To znamená zase nějaká operace, kterou potřebujeme už pro to samostatné uvažování na střední škole. Tak. Pak tady máme ten speciální modul, který se týká té střední školy a tam se podíváme na jednotlivé přílohy, to za chvilku vám pozdílím, mám tady dva moduly na ukázku a poslední pátý bod je volný čas, to znamená, můžete se pak ještě zeptat zase třeba ke konci toho pohovoru na nějaké to jako odlehčit nějakou jako otázkou o tom volném čase. Tady ten modul bych viděla, že tam prostě třeba být ani nemusí, je to jenom jako na závěr, pokud prostě ještě nějak to chcete třeba uzavřít ten pohovor, tak můžete nějakou tady tou otázkou, ale jestli dovedu představit, že tam třeba ta pětka jako nebude, nebo že prostě na ní nedojde. Tak a ta další část, to je ta připravená část, o té už jsme mluvili, to je ta část, to je ta prezentace toho předem připraveného projevu na asi minutku, takže to taky vlastně bude následovat po tom modulu té střední školy. Tak a já teď na chvilku přestanu sdílet a otevřu tady obrazovku s těmi jednotlivými moduly. Takže nejdřív si ukážeme modul zdravotnictví. Tak ty moduly uvidíte, že mají jako trošku něco společného, protože zase snažíme se, aby to bylo porovnatelné mezi těmi jednotlivými školami středními, aby to bylo nějaké jako víceméně vyrovnané, to, co po nich budeme chtít. Samozřejmě u některých víc a míní, ale jakoby ten typ, aby byl podobný. Takže se ptáme, proč chcete studovat na naší škole, co chcete dělat nebo jakou profesi chcete dělat. A pak vlastně následují varianty práce s obrázky a s pojmy. Takže tady vlastně máme úplně takové jednoduché, kdy přiřazují slova z tabulky, nebo slova z tabulky ukazují na obrázku. Takže tam i vlastně, testujeme to čtení a testujeme tam i tu výslovnost. Jo, protože dovedu si představit, že když třeba na zdravotní škole budete potřebovat a ty žáci už vlastně chodí třeba od prvního ročníku na praxi, tak je potřeba zase, aby jako dokázali ta slova a ty pojmy, které, když se budou ptát nějakého pacienta, jestli ho bolí prostě noha nebo prst nebo ploska nohy, tak aby to dokázali dobře vyslovit. Takže tady tímhletím vlastně si zjišťujeme, jak ti žáci jako jsou schopni jako vyslovovat správně ty pojmy. Jo, tady to nejsou ještě úplně jako terminologie, ale na to se podíváme za chvíli, ale vlastně jsme přesvědčíme se o tom, jaká je ta jejich výslovnost, jak se s tím dali práci, jak se připravili na to, aby jim bylo rozumět. Nedoporučovala bych úplně pracovat s nějakým dalším textem a číst ho nahlas. Protože já sama, to jsem tady neříkala, já sama učím v České televizi moderátory, jak mají načítat příspěvky, jak mají načítat ty reportáže.
A věřte mi, že to, kdo si to vyzkoušel, tak zjistí, že to vůbec není snadná věc. Je to něco, co se ti redaktoři učí 4 až 5 měsíců. Ne samozřejmě každý den, protože u toho zpracují, ale tak, aby jako to byli schopni dobře přečíst. I z hlediska jako správné výslovnosti, i z hlediska správného tempa, správného usazení hlasu. Oni tam mají samozřejmě těch kritérií víc, protože to jsou profesionálové. Ale není to nic, co jako umíme a co je nějak snadné. Jo, přečíst ten text smysluplně, tak, aby nám to jako dávalo smysl, aby to bylo dobře přečtené, vůbec není jednoduchá věc. A myslím si, že jako my spíš na té střední škole, aspoň taková je moje zkušenost, budeme pracovat s nějakými komplexními texty, které budeme číst potichu, protože ty texty jsou primárně určené ke čtení potichu. Tak, takže to je, to, proto bych to nedoporučovala. A druhá věc, proč bych to nedoporučovala, že ty texty, které čtou ti redaktoři nahlas, jsou texty speciálně napsané proto, aby se četly nahlas. Zatímco literatura, literární texty, ty jsou primárně určené k tomu, aby se četly potichu. A ten rozdíl mezi jako tím cílem toho textu, jak se bude spodobňovat, tak je ohromný. Jo? Zatímco v tom textu, který čteme potichu, máme komplexnější nějaké struktury, ke kterým se můžeme vrátit, můžeme si je číst svým tempem, tak vlastně v tom textu, který je určený k mluvení nebo k tomu čtení na hlas, jsou většinou ty struktury velmi krátké a čtete to jako speciálním způsobem. To znamená, mohlo by se vám taky stát, že ten text bude, že se vám bude zdát, že ten text čtou hrozně špatně, ale možná, kdybyste ho dali českému žákovi, tak vám taky se bude zdát, že to čtou špatně, jo? Takže já bych to spíš, pokud chcete testovat, zda ti žáci jako umějí latinku, což teda předpokládám, že opravdu už pokud jsou takhle dlouho ve škole, tak opravdu jako ji umějí, alespoň já nemám zkušenost s tím, že by ji neuměli. A pokud se chcete jako přesvědčit o tom, že jak umí jako mluvit nějak zřetelně, tak dejte jim přečíst tady ty pojmy a vlastně jim jako přečíst je a ukázat je na tom obrázku. Tak a já pokračuju dál. Takže tady máme od toho jednoduchého, pak tady vlastně je to už obtížnost 2, kdy tady už jsou, už nám to jako testuje něco jako obtížnějšího, ale zase, pokud tohle bude zveřejněno na webových stránkách, tak zase se to ti žáci mohou naučit. Jo, není to problém. Dostávají takhle i u nás na základní škole prostě spoustu pojmů ze zeměpisů, spoustu pojmů z biologie a prostě jsou schopni se to naučit. Takže zase prokazují tím nějakou schopnost přípravy. A tady máme další variantu toho zdravotnictví. Jo, tady vidíte, že to je prostě všechno jakoby jednoho typu. Tak a další otázka by byla třeba, jaký by měl být lékař a proč. A máme k tomu nějaké, máme tam v nabídce nějaké vlastnosti, ze kterých on si vybere, ty, které se mu zdají, že jsou relevantní v tom oboru. A něco k ním řekne. To znamená, měl by být pečlivý, protože když vyšetřuje pacienta, musí si všímat všeho jednak, jak se chová, jakou má tělesnou teplotu a tak dále. Takže dovedu si představit, že už tam zase ti žáci prokážou schopnost nějakého komplexnějšího projevu. Ukázka je tady, jaký by měl být lékař, proč, a za chvíli si ukážeme ještě modul z toho, z té jiné oblasti, ze strojírenství. Tak a co tady ještě můžeme vlastně dát jako škola, třeba i nějaké doporučení k přípravě, nebo to zase může sloužit i jako podklad vlastně pro ty učitele základních škol, kteří chtějí na ten pohovor připravit, tak tady jsou třeba nějaká i videa, protože víme, že žáci jako rádi čerpají z těch videí, takže tady třeba nějaké jakoby ukázky, kde jsou ty jednotlivé kosti. Tak, to by byl modul zdravotnictví a já ještě tady mám pro vás připravený jeden modul a to je modul strojírenství. Takže jdeme na to, strojírenství a strojírenská výroba. Tak uvidíte, že to bude jako trošku podobné v něčem, ale se to bude lišit. Takže proč chcete studovat na naší škole, sdílíme, jakou profesi chcete dělat a zase nám tady následuje obrázek a vidíte, že tady to je obrázek, vlastně nákres toho jaderné elektrárny,
A samozřejmě já jsem tam, protože jsem to nemám úplně jako přístup k těm zdrojům, takže jsem to, tady by nebyly ty popisky, jo. Já jsem potřebovala nějaký obrázek, který by byl jako takhle relativně komplexní, na kterém by se dal popsat ten systém, ale nenašla jsem žádný, který by byl bez těch popisků. Takže byl by bez popisků u toho testu a ty popisky by vlastně byly tady, jo. To znamená zase ukážu na obrázku a vyberou si ze schématu jaderné elektrárny dva prvky a popíšou, co to je a k čemu to slouží. Takže zase, ale jo, co je důležité u těch žáků, že my tady už máme v nabídce nějakou tu slovní zásobu. To znamená, že už jako nemusí, můžou něco z toho využít, jo? Můžou něco z toho využít a mají tam nějakou nabídku. A potom popište výhody a nevýhody jaderných elektráren a použijte slova z tabulky. Takže zase, protože pro ty žáky s odlišným mateřským jazykem je hodně těžké jako osvojit si akademický jazyk. To osvojení akademického jazyka, pokud se někdo jako z vás učil nějaký jazyk do jako vysoké úrovně, tak víte, že to, jako říká se, že to trvá třeba 5 až 8 let, než jako jste schopni číst opravdu odborné články z terminologií. Tak my to nemáme, takový čas. Takže my to děláme tak, že vlastně pomáháme těm žákům, dáváme jim ty, třeba některé ty termíny, ale oni už vlastně sami je musí využít a sami je poskládat do těch věd, využít na správném místě, využít je pro argumentaci, využít je pro popis, využít je pro srovnávání. Jo, ale vlastně ta pomoc je v tom, že tam ta slova budou mít. To je vlastně ta pomoc, kterou my jim poskytujeme, aby byli schopni o tom tématu mluvit. Takže jestli to takhle stačí teda k těm modulům. Takže to by byla ukázka teda modulů jednotlivých. Tak a já se podívám, co tady mám dál. Tak v programu dále máme, jak to bude vypadat, co budeme teda hodnotit. Tak, tady posunu jenom a hned vám to pozdílím. A co můžeme hodnotit? Tak. Tak, co můžeme hodnotit? O některých věcech už jsme tady vlastně mluvili, že budeme hodnotit to, jak se vlastně na rozhovor připravil, to znamená, jak dokáže reagovat na ty otázky. Zda umí třeba požádat o zopakování otázky, pokud poprvé neporozuměl. To je zase důležitá věc, kterou byste si měli jako otestovat, protože na té střední škole bude spousta věcí a i na té základní škole je dost věcí, kterým ty děti nerozumí, ale je strašně důležité, aby se to dítě umělo ozvat, aby si dokázalo říct, tomuhle nerozumím, tady to nevím, o čem mluvíte, jo? Protože zase ten učitel jako může poskytnout nějaký pomocný materiál a ten žák to může relativně jako rychle i třeba ve svém rodném jazyce si dohnat ty informace nebo si je nějak pozjišťovat. Ale zase musí nějak dát učiteli vědět, že tomu nerozumí. A to tady vlastně zjišťujeme i při tom pohovoru, protože někdy se možná i vy tu otázku nějak řeknete rychle nebo ji zašumlujete, to se může prostě stát. A pokud teda se vás požádá o to zopakování, tak zase víte, že už ovládá nějaké strategie komunikační, které vám sdělí, že teda to nebylo úplně srozumitelné a jemu to umožní si to třeba nějak zeptat se, jak si to má doplnit, nebo a to je zase důležitá věc, kterou potřebujeme na té střední škole. Tak, budeme hodnotit, zda jsou žákovi odpovědi obsahově srozumitelné. To znamená, zda tomu rozumíme jako z toho hlediska obsahu a gramatické chyby, zda ty gramatické chyby v odpovědích žáka brání v porozumění, jo. A ty gramatické chyby, jak tady píšu, vlastně brání v porozumění zřídka. To znamená, zda to, co jako gramaticky tam udělá nějakou chybu, tak jestli to spíš je jako míň než víc,
a zda to opravdu jako brání pochopení toho, co chtěl říct. Když tady máme nějaké příklady, třeba z hlediska těch ukrajinských žáků, tak hodně často vynechávají pomocné sloveso být. V minulém čase já byl venku, místo byl jsem venku, nebo použije druhou osobě jednotná čísla, když budeš často číst, naučí se rychle česky, místo toho, když budete často číst, naučíte se rychle česky. Ale pokud třeba u toho já byl venku, použije to osobní zájmeno, tak vlastně tam nedochází jako k žádnému obsahovému narušení, protože vy víte, kdo to byl. Kdyby řekl jenom byl venku, tak nevíme, jestli mluví o sobě nebo o někom třetím. A tam už to problém v porozumění být může. Tak, co dále hodnotíme? Jestli je žáková výslovnost srozumitelná, může teda samozřejmě nést stopy mateřského jazyka, a to včetně intonace, ale zase, pokud budou mít žáci k dispozici ty otázky, budou je trénovat s učiteli, tak by se to mělo stávat méně, protože to prostě je otázka taky tréninku. A zda teda žák respektuje kulturní specifika České republiky, třeba že přijde na ten pohovor včas, že zvolí třeba adekvátní pozdrav, když se tam sejdete, zda třeba, nevím, umí vám podat tu ruku a podobně. Jo? Takže tady ty jako sociokulturní taky vlastně sledujeme v rámci toho pohovoru. Tak to by bylo k tomu hodnocení. A já myslím, že nás teď čeká konkrétní ukázka. Takže já zase na moment přestanu sdílet, zase tady přepnu. Tak a teď to bude pro mě trošičku tady výzva, protože musím tady najít na našem nějakém úložišti. Tak, už to mám. A teďka, jak to bude vypadat? Tak, já jsem si to rozmyslet, že... Tak. Já vám budu pouštět ten pohovor po krátkých úsecích a budu je komentovat. Vy si můžete... Dám vám teď do chatu asi, aby to bylo pro vás jako jednodušší, tak vám dám do chatu sdílený odkaz na ty otázky, na které já jsem se ptala, abyste je před sebou mohli vidět. Tak jak vidíte, trošku to je jako technicky pro mě náročnější, ale já myslím, že to jako zvládneme. Tak já jenom najdu ten odkaz, ten vám dám do chatu a vy vlastně pomocí toho odkazu si budete moct otevřít a stáhnout dokument, který vlastně uvidíte vlastně před sebou ty otázky. Tak. Otázky. Tak, sílám to tam. Tak doufám, že vám to půjde stáhnout. To znamená, vy si stáhnete ty otázky, můžete se na ně dívat. A já vám teď budu pouštět po krátkých úsecích ten rozhovor a budu vám jenom komentovat to, co tam slyšíme. Rozhovor probíhal mezi mnou a ukrajinskou žákyní 9. třídy. Jak jsem říkala, na ten rozhovor nebyla připravena, nevěděla, na jaké otázky se jí budu ptát, takže to je naprosto spontánní ukázka. A chtěla jsem, aby to bylo vlastně takhle nepřipravené, aby se nám tam jako víc projevily třeba některé ty interference z té ukrajinštiny, ale věřím tomu, že ti žáci, kteří se na ten pohovor a rozhovor připraví, by měli být mnohem lepší, jo? Protože prostě se budou se na to připravovat, budou se na to trénovat, ale uvidíme, jak se vám to bude pozdávat. Tak. Že jdeme asi na to. Tak já doufám, že jste si to dokázali stáhnout. Doufám, že to funguje. Tak a já... A ještě budu se pozdílet na to se zvukem. Takže malý moment. Tak. Je to v pořádku, tak já děkuju moc za zprávu. Tak a... Když to posíláš, to tady dostanu.
Jo, pardon. A teď jsem tady pustila halky. Takže tak to není ono. Já jsem tady pustila ten testovací, který se tady zkoušela halka. Takže znova. A už mám ten správný, už mám ten správný. Tak, výborně. Už tady se vidím já sebe, takže to je dobrý, to je lepší. Tak. Takže pozastavuju a sdílím vám. Vy si to můžete asi pak teda schodit, předpokládám, jakoby ten, protože tam není nic vidět, je to jenom prostě zvuk. A ale a můžete se teda dívat na ty otázky. Tak, já jenom děkuju. Tak a já jenom Halku poprosím, jestli by mi napsala, že to slyšíte dobře, jo. Tak, já to teda pouštím. Jsem ve střehu. Tak, já, dobře, buď ve střehu a já to pouštím. Tak, jdeme na to. Chvilku to bude trvat. Dobrý den. Vítám vás tady na... Slyšíme. Na děkuju. Na hovoru střední školy Břevnovské. Bude tady se mnou i kolega Jan Novák a kolegyně Kateřina Nováková, kteří budou celý náš pohovor sledovat. Tak já začnu s pohovorem. Jak se prosím jmenujete? Já se jmenuji Olga. Dobře, a ještě, jestli byste mohla říct příjmení. Tak, já to zastavuju. Možná se zdá, že se tam ještě vůbec nic nestalo, ale už se tam odehrálo spousta věcí. Tak, důležité je dát si pozor u toho testování a jenom jako pokuste se to nedělat, ale samozřejmě my jako učitelé jsme na to pořád zvyklí. Pokuste se to nehodnotit, jako nedávat tam žádné hodnotící výrazy, jako třeba já hned na začátku, kdy jsem řekla dobře, jo, pokuste se říct jenom děkuju, jo, nebo ale nehodnoťte, protože ten posluchač, nebo ten, kdo dělá ten pohovor, ten žák, by mohl mít dojem, že jako odpověděl na tu otázku dobře. To znamená, testeři se učí při těch pohovorech prostě to nehodnotit, jo, ale samozřejmě převažuje tady a uslyšíte to i u mě na několika dalších částech v tom rozhovoru, že jako učitelka jsem samozřejmě zvyklá jako ty děti motivovat a říkat super, perfektní, dobře, děkuju, jo. Takže jenom prostě pokusit se na to myslet. Mně se to tam na několika částech povedlo, že jsem to neřekla. Takže pokusit se na to myslet a jakoby nehodnotit to, protože tím bychom toho žáka vlastně mohli zmást, že máme pocit, aha, tak teď se mu to povedlo, ta odpověď, ale možná vlastně pak mu tam napíšeme, že nejsme spokojení s tou odpovědí, jo, protože nebyla dobře, ale my mu řekneme, jako automaticky z nás vylítne dobře, takže na to si dát pozor. A další část, která tam byla, žákyně vlastně řekla, jak se jmenuje, ale řekla jenom jméno. A já pak jsem řekla, a jestli byste mohla říct své příjmení. A zase, jak vidíte, to, co jsem vás zase upozorňovala na tom začátku, že to nebyla otázka, která je standardně v tom pohovoru, jak ji vidíte před sebou. A já jsem se to vlastně hrozně tím zkomplikovala, jo, protože jsem zadala otázku, která možná nemusela být srozumitelná, jo, jestli byste mohla, jo, zase ten kondicionál. To znamená, zase, obsahově jednoduchá otázka, ta forma nebyla úplně dobrá, jo, pro ní. Nemusela být a možná mi nemusela rozumět, jo. Takže tady upozorňuji, že jak jako je trošku nebezpečné jako vykročit z těch předem připravených otázek, protože pak nám to můžou jako celé zkomplikovat. Tak a pokračujeme dál. Děkuju. Odkud jste? Já jsem z Ukrajiny. A kdy jste se narodila? Já jsem narodila se na Ukrajině v městě Dnipro. Děkuju. Kde? Tak. A teď to tady stopnu, protože máte to i v těch podkladech. Tady vlastně já jsem se ptala, kdy jste se narodila. A ona mi odpověděla na otázku, kde.
Může to být samozřejmě způsobené i tady mou Prahe s pražskou výslovností, že to nemusí být úplně jasné, ale chci tady na to upozornit, že pokud se stane, že vám ten, že to může být přesně tady ta rozdílnost těch dvou jako od sebe celkem blízko výslovnostně slov, jako kdy a kde, tak neměli bychom tu otázku nechat být, ale měli bychom tu otázku zadat ještě jednou, to znamená říct třeba, nemyslím kde, ale kdy, jo? Já jsem teda to nechala úplně být a nechala jsem jí teda odpovídat vlastně na jinou otázku. To znamená, pokud se něco takového stane, že odpoví nějak jako mimo, tak zkusit to přeformulovat a zeptat se ještě jednou. Tak, komentujeme dál. Teď bydlíte. Teď já bydlím v Praze. Děkuju. A jak dlouho jste v České republice? Já jsem v České republice už skoro 2 roky. Tak a vidíte tam, já bydlím v Praze, tak tam asi to nadužívání těch zájmen bude typické, ale celkem jako správně zvolená ta koncovka, takže to je úplně v pořádku. A vidíte, že bydlím v Praze už skoro 2 roky, že to je už docela jako dobrá odpověď, jo? Tak jedeme dál. Děkuju. Máte v České republice nějakou kamarádku a můžete nám o ní něco říct? Ano, já mám kamarádku Adelu. Ona má 14 let. A ona je z Armenie. Tak ona je z Armenie, tak tady vidíme, že jako jde i o tu gramatickou chybu. Tak a co dělá, jaké má zájmy, má nějaké koníčky? Jo, ona tančí a chci jít na policejskou střední školu. Tak a tady možná jste jako slyšeli trošku tu nejistotu v mém hlase. Já jsem se ptala, jaké má zájmy, ale už sama jsem jako trošku začala pochybovat o tom, že teda zná možná to slovo zájmy, takže jsem to pak nahradila slovem koníčky, má nějaké koníčky. Jo, tak zase jsem trošku jako vyběhla vlastně z toho rozhovoru a připadalo mi, že prostě ty zájmy nebude úplně umět a chci vám tady říct, že už, jestli jste si všimli, tak už nehodnotím, neříkám dobře, ale říkám jenom a děkuju. Takže dá se to naučit. Tak a my jedeme dál. Dobře, děkuju. A jaký je váš mateřský jazyk? Jaký je váš mateřský jazyk? Tak a tady vidíte, že jsem jako opravdu tam u té první odpovědi docela dlouho čekala. Tam asi bylo jasné, že ta žákyně moc neví, co to znamená mateřský jazyk, že tomu nerozumí. A takže necháme nějakou dobu, protože si nejsme jistí, jestli jako to je jenom, že najednou si to dokáže propojit, nebo opravdu vůbec to slovo nezná. Ale jako slyšeli jste, že tam prostě nějaká jakoby prodleva docela jako byla časová, že jsem čekala. Takže to bych taky doporučila tady u toho vlastně, u toho místa jsem si uvědomila, že je potřeba vám to říct, abyste čekali, protože to je hrozně důležité, jako jim dát vlastně prostor. A pak vlastně, pokud byste jako chtěli se to nějak víc dozvědět, tak je možné třeba nahradit to slovo mateřský slovem rodný, jo, protože to budou rozumět určitě. Takže, ale klidně bych to v tom rozhovoru, to slovo mateřský jazyk nechala, protože zase, pokud budou mít ty otázky k dispozici, nevidím vůbec žádný důvod, proč by se to nemohli naučit. Je to slovo, se kterými běžně operujeme a když se ptáme právě na to jazykové pozadí, tak spíš asi než ten rodný jazyk používáme to slovo mateřský, takže tam bych klidně to i v těch otázkách nechala. Tak, dál. Jakým jazykem doma mluvíte? Jo. Mluvíme doma ruštinou. Dobře. A jaký další jazyk umíte?
Já umím ukrajinštinu, angličtinu, trochu češtinu a trochu francouzštinu. Jo, tak tady vidíte, že jakým jazykem doma mluvíte, tam bylo ukrajinštinu, což by byla asi typická záměna. Zase místo toho studuju angličtinu, učím se angličtinu, tak to asi bylo celkem jako typické místo ukrajinsky. Jo? Takže to tam se s tím budeme typicky setkávat, ale pak vlastně tam v té další otázce už to bylo správně. Perfektní. To je hodně jazyků. Tak a asi tady vidíte, že jsem se jako trošku nechala unést a okomentovala jsem to. Nemělo by to být prostě zdržet se nějakých jako komentářů i hodnotících i nějakých jako dalších poznámek, ale prostě opravdu se držet přísně toho rozhovoru. Jo? Tak. Jaký jazyk se chcete učit a proč? Já chci učit tajštinu, protože je zajímavý jazyk. Tak a tady zase se zarazím. Hodně zase typická věc je nepoužívání zvratného zájmena se. Chci učit tajštinu. Často ho nepoužívají vlastně ukrajinští, ruští mluvčí a to vlastně ani ti, kteří mají ten jazyk na mnohem jako vyšší úrovni, třeba jako B2, tak prostě často to zvratné zájmeno vynechávají. Jo? Takže to je vlastně typická chyba tady těch rodilých mluvčích těch slovanských jazyků, jako je ruština, ukrajinština. Dobře. Mluvíte česky jen ve škole? Jo. Nikdy nebo... Tak a tady zase tady se projevila moje netrpělivost, že jsem vlastně nedokázala čekat na odpověď, protože určitě by tam následovala nějaká jako komplexnější další odpověď, ale já jsem vlastně do toho skočila a rovnou jsem se zeptala na nějakou jako další upřesňující otázku. Takže tady zase doporučuji opravdu, ta moje netrpělivost se projevila i tady v tom a opravdu dát čas, protože pak z těch žáků dostanete mnohem komplexnější vyjádření a vlastně jako nějaký samostatný projev. Jo? A nebo mluvíte česky i mimo školu, třeba s nějakým kamarádem nebo kamarádkou? Jo, můžu jít ven s spolužákami a mluvit s nimi češtinou. Děkuju. Kde jste se češtinu učila? Já jsem učila češtinu jenom ve škole, ale mám ještě kurzy. Tady zase chybělo to zvratné zájmeno. Co v češtině je pro vás těžké? Je pro mě těžké ty tvrdé a měkké i. Dobře. Do jaké české školy jste chodila? Já jsem chodila do základní školy Campanus. A v jakém městě je ta škola? V městě Praha. Který předmět máte ráda a proč? Tak a sledujete tady, čekám. Hodně dlouho. Já mám ráda chemie, protože to je zajímavé. Dobře. A který předmět nemáte ráda a proč? Nemám ráda matematiku, protože nechápu ji. Dobře. A jaký je rozdíl mezi českou a ukrajinskou školou? Já nevidím velký rozdíl, ale česká škola je trochu zajímavější. Proč je zajímavější?
Jo, a vidíte, že když jako dostane trochu prostoru, že vlastně jako už nějakou komplexnější strukturu jako řekne. A já se tady doptávám teda proč, abych se dozvěděla ještě víc. Má dobrých učitelů a ty hodiny je zajímavější. Jo, takže tady zase něco, co není úplně gramaticky správně, jo, zase u nerodilých mluvčích i ty knihy je zajímavý, jo, že to je docela dost taková jako typická chyba. Pracujete v české škole také ve skupinách? Jo. Tak a tady zase jsem se já odchýlila od toho pohovoru, že jsem si tam dala nějakou, přidala sama z vlastní hlavy otázku a vlastně je úplně jako zbytečná, jo, protože když se zeptám, pracujete v české škole ve skupinách, tak dostanu odpověď ano nebo ne, ale jako pak už vlastně jako nic se nedozvím, dozvím se jako obsahově, jestli teda ta škola nějak pracovala se skupinkami žáků, ale vlastně z hlediska toho jazyka a té struktury a nějakého jako většího rozšíření informací o tom, jak je schopen ten žák jako podávat komplexně informace, se nedozvím vůbec nic. Takže proto je vlastně docela jako dobré se držet těch otázek, které jsou jednak tady v tom základním modulu, kde nemusíte procházet všechny ty otázky, jako my tady procházíme, ale držet se i těch otázek v těch modulech, protože ty jsou vlastně jako jsou to otázky, které jsou otevřené a které jako umožňují tomu žákovi nějak, jako provokují ho k nějakému komplexnímu vyjádření, jo, k nějakému složitějšímu vyjadřování a ne, že vám bude odpovídat ano, ne, anebo jenom třeba, co má rád matematiku, jo, a to je vlastně celý a moc se z toho právě nedozvíte. Tak, jdeme dál? Dobře, tak jo, děkuju. Proč chcete studovat na naší škole? Já mám ráda make-upu, takže já chci to učit. A jakou profesi chcete dělat? Já chci být vizažistem a udělat make-up jiným lidem. A například ve filmu nebo v divadle? Tak, tady asi třeba to vizažist, jo, bychom si řekli, že chceme nějak opravit, tak jenom, aby nás to nějak nesvádělo k tomu, že budeme jako v průběhu toho rozhovoru ty žáky opravovat, protože to není úplně cíl toho rozhovoru. Vlastně neučíme, ale vedeme pohovor, takže bychom si to měli pořád uvědomovat. Mně samozřejmě, jak slyšíte, to tam jako pořád naskakují ty učitelské zvyklosti, že tam dost často se objeví to slovo dobře a dost často tam mám nějaký mimo komentář, ale jako v průběhu toho rozhovoru a pohovoru jsem se hodně držela, abych to neměla, tak stejně tak vlastně byste se měli držet toho, abyste jako je neopravovali, ale spíš třeba, když něco nebude srozumitelné, tak abyste se znova doptali, jo? Aby vám to třeba oni nějak se pokusili přeformulovat. A co myslíte, že musí umět dobrý vizážista? Jaký musí být? Ona musí být naučená jako a musí umět udělat dobrý make-up, aby to bylo aby to bylo realističné. Realistické. Tak, tady jsem to opravila, jak vidíte, ale může to být třeba při nějaké reformulaci, ale spíš teda neopravovat. A máme tady odpověď vlastně, že jaký musí být dobrý vizážista naučená, tak jako nejde tady o nějakou gramatickou chybu, ale prostě o špatně utvořené slovo. Jo? Takže to bychom spíš vnímali tak. A blížíme se do finále. Realistické. Dobře, děkuju. A co děláte ve volném čase? Ve volném čase udělám make-up nebo koukám na filmy. Uh-huh.
A o víkendu? Co děláte o víkendu? O víkendu hrám na flétně. A chodím venku s kamarádkami. Takže hrám na flétnu, tak to je zase taky další typická jako chyba toho záměny těch jako vzorů a těch typů. A chodím venku s kamarádkami, zase to ven a venku. Typická záměna. Děláte i nějaký sport? Ne. A hrajete na hudební nástroj třeba v orchestru? Ne, samostatně. Dobře. Máte doma nějaké zvíře? Ne. Jaký film máte ráda? Tak a zase já jsem se tam přidala tady tu otázku vtipnou, jaký film máte ráda, a zase se z toho nějak moc nedozvím. To bych zase musela říct, jaký a proč, jo? Aby to bylo zase nějak komplexnější, protože jinak mi řekne název filmu a já vlastně celkem to jako se z toho nedozvím nic. Ten Gary nebo seriál, nebo seriál, nebo seriál. Mám ráda Harry Potter. Harry Potter. Dobře. Tak, tady u těch, u toho Harry Potter stává se velmi často, že ta výslovnost jako cizích slov je jako různá a hodně jako u těch, kdy ještě třeba jim chybí některé hlásky nebo jsou zvyklé zaměňovat, takže často třeba slyšíme diagramy, hard rock, jo, místo hard rock a diagramy, tak tady máme i ten Harry Potter místo Harry Potter. Takže to prostě se stává, že ta výslovnost, nebo ty pravidla výslovnosti cizích slov v různých zemích jsou různé. Takže to je něco, co vlastně zase patří nějakým spíš zvyklostem, než nějaké jako jazykové dovednosti. Tak a já myslím, že to máme, to jsme už probrali teda celý ten tak. A teď teda doufám, že máte ještě sílu. Já bych teda možná jako pokračovala dál a že bychom skončili trošku dřív, uvidíme, jo. Tak teď teda bychom se podívali společně, jak bychom teda ten rozhovor mohli hodnotit. Takže vám ukážu, teď jsme si řekli, co tam budeme hodnotit a teď si ještě ukážeme, jak budeme hodnotit, nebo jak můžeme hodnotit. Takže pozdílím obrazovku. Tak, vlastně to je jako podobné to, co vám ukazovala kolegyně. Ta tam měla vlastně uspěl, neuspěl. Tak my tady doporučujeme, vlastně hodně jsme o tom s kolegyní mluvili, s kolegyní právě, která se zabývá testováním, jakým způsobem jako to hodnotit tak, aby to bylo vlastně jednoduché, ale relativně, protože ti hodnotitelé, kteří hodnotí třeba ty zkoušky pro trvalý pobyt nebo zkoušky pro občanství, tak jako procházejí opravdu jako strašně složitým školením. A dokonce vlastně většina těch testů, třeba těch písemných, jako musí mít několik hodnotitelů, hodnotí ten stejný test a potom se musí shodnout na tom hodnocení, dělají se takzvaný konsenzus. Takže to není jako nic jednoduchého, to hodnocení. Proto jsme vybrali tady takovou jako jednoduchou, jako jednoduchý způsob relativně, to znamená jako dichotomickou volbu. Takže převažující jako srozumitelnost a převažující jako nesrozumitelnost. Jo? To znamená, že my ke každé té otázce si zaznamenáme ano, ne a podle toho celkového počtu ano, ne se rozhodneme, zda ten výkon žáka je dostatečný. Ještě jenom pozor, tady to hodnocení, které my jsme tady navrhli, tak bude ještě zaneseno v té tabulce, protože samozřejmě nemůže mít stejnou váhu ano u otázky, jak se jmenujete, a u otázky, jaké vlastnosti by měl mít správný lékař. Jo, to prostě jako ne, nemůže být. To znamená, uvidíme pak třeba, že budou nějaké
jednotlivé sekce a z toho se to bude, a každá ta sekce bude mít jako jinou váhu, nebo každá ta otázka bude mít jinou váhu a podle toho se to bude počítat. To ještě není úplně jako doladěné ten způsob, ale ten, nebo ta, ty váhy těch jednotlivých otázek, ale co je jasné, že zůstane tahle ta dichotomická volba, to znamená ano, ne, a pak jenom v nějakém prostě poměru se to spočítá, nebo uvidíte prostě to tam ještě dáme nějaký návod. Jenom chci říct, že ano neznamená pouze 100% správnost, ale že většinou jsem tomu porozuměla, že to je prostě srozumitelné. A ne znamená, prostě jsem tomu nerozuměla, i když jsem se snažila. Jo? Tak prostě to není srozumitelné pro mě. Nerozumím tomu na poprvé, nevím, o čem ten člověk mluví. Tak a pokud teda celkový výsledek bude 50-50, můžete pak dát žákovi další doplňující otázku, která to třeba rozsekne, nebo se prostě rozhodnete, že jako v těch těžších otázkách třeba spíš jako vyplynulo, že má spíš to ne, zatímco v těch lehčích má ano, tak asi to nebude dostatečné pro to, aby studoval teda na střední škole. Tak jestli tohle je jasné, tak já bych teď teda znovu pustila ten rozhovor. Vy máte před sebou ty otázky a jestli byste si to poslouchali a třeba k některým, ty, které vlastně pro vás budou v pořádku, tak si tam buď napište OK, nebo si to prostě nějak jenom nemusíte značit, ale spíš třeba si poznačme ty otázky, u kterých jste si, uděláme to takhle, z důvodu rychlosti, abychom nehodnotili pak všechny ty otázky, jako jak se jmenujete, tam to bude asi celkem jasné, že to bylo jako v pořádku. Tak pojďme si se zaposlouchat do toho pohovoru ještě jednou, já to pustím teď už v celku, že to pojede. A zaznačme si jenom ty odpovědi, které by vám třeba připadaly, že by nesplnily ta kritéria, že by jako byly nevyhovující. A pak si o těch otázkách a o tom hodnocení něco řekneme a řekneme si, proč by to třeba pro mě bylo taky nevyhovující, nebo proč by to pro mě bylo vyhovující. Jo, já vám to nějak pak okomentuju. Takže jestli můžeme jít na to. Jo, a tady máme odpověď vlastně na tu otázku. Ještě tady mám nějakou otázku v chatu. Jak dlouhý by měl být ten pohovor? Tak teď to tady vypadá, že to je strašně dlouhý, ale já si představuju, a s kolegyní jsme to tak počítali, že by měl být jako dlouhý tak 10 až 15 minut, jo. A tak děkuju, tak já dám tady chvilku pauzu mezi tím, než budeme zase poslouchat ten rozhovor a odpovím tady na otázku. Že počítáme s tím 10 až 15 minut a to s tím, že tu úlohu, kterou vlastně tam navrhovala kolegyně z ministerstva, tu s tím čtením, tu já bych navrhla prostě přesunout vlastně to testování té výslovnosti do popisu těch obrázků a do práce s těmi termíny. Takže tam bychom testovali, zda je schopný přečíst jednotlivá slova a třeba i složitější, třeba i nějaké termíny a zda je schopný je vyslovit. Takže to by se nám vlastně pokrývalo tady v rámci toho těch jednotlivých modulů. A pak vlastně ještě kolegyně tam navrhovala úlohu, že dostane nějaké téma a bude muset vlastně napsat nějaký krátký z toho výtah. Tak to hned jsem si tady poznamenala, jak se to tam objevilo, že to by trvalo strašně dlouho. Jo. Podle mých zkušeností to trvá opravdu hodně dlouho. Jo. To by prostě, nevím, 10 minut určitě psali. Jo. Takže tohleto, pokud a zase to psaní uvidíte, jak jako moc třeba na vaší škole se s tím psaním, jak s tím moc pracujete. Prostě měli byste se připravovat tím testováním jako na to, co bude ty žáky čekat, jo? Tak jestli prostě škola vaše je kreativního psaní a budete psát spoustu esejů, úvah, rozkladů, výtahů, tak samozřejmě, ale pokud prostě spíš to vaše testování vypadá tak, že něco někam přiřazujete, něco vyplňujete maximálně, třeba píšete čtenářský deník nebo nějaké ty útvary, které vlastně ten žák se může naučit, tak bych to tam, jako i hlavně teda z těch časových důvodů, já bych to tam nedávala, jo, protože tam taky může ten žák prostě psát strašně dlouho, jo. A podle mých zkušeností ti žáci stejně budou dělat chyby, a nemyslíme si, že čeští žáci je nedělají. Já jsem teď byla
ve čtvrté třídě, kde vedu takovou jako dílnu kreativního psaní. A byla jsem jako hodně překvapená, co tam ty děti psaly. Jo? A to vlastně to mají za sebou třetí třídu absolvování těch vyjmenovaných slov. Takže to jsem byla... Jo, tak to prostě s těmi chybami to tam bude. A teď ale otázka je, jak to hodnotit, jo? Protože jak jsem vám říkala, aby to bylo to hodnocení férové, tak my musíme být na to nějak proškoleni a musíme vědět, co je jaký typ chyby. A přesně v těch testech té velké závažnosti to opravdu hodnotí několik hodnotitelů, třeba to psaní, a musí se shodnout a mají různé prostě odstupňované ty typy chyb, jo, jakého typu je, když chybí háček, jakého typu je, když tam je jako špatně i, jakého typu, když tam chybí čárka, jakého typu je, jo, prostě nějak zkomolené to slovo, jo. Je to opravdu, není to úplně jednoduchá věc a řekla bych, že tím, že to bude napsané, tak je to jako celkem snadno jako napadnutelné, jo. A já bych se do toho osobně moc nepouštěla, protože pokud to budete to muset někde jako schraňovat, ten jejich písemný projev, a pak byste to museli i někomu ukázat a třeba dát pro srovnání dva výkony těch žáků a mohlo by se stát, že by jako se ukázalo, že jste to nehodnotili úplně dobře. Takže já jako osobně bych se do toho teda moc nepouštěla. A hlavně teda primárně z těch časových důvodů, ale vlastně i tady z těch důvodů toho hodnocení, že to není úplně jednoduché. Jo? Tak, i s modulem, jo, se ptáte. No, já bych řekla, že asi jo, protože vy můžete tady, já jsem tady vedla ty otázky jako hodně, protože jsem potřebovala nějaký materiál, abych vám ukázala ty, jaké jazykové prostě věci se tam můžou vyskytovat, jaké jako nedokonalosti v tom jazyce těch odpovědí. Ale myslím si, že vy můžete klidně zkrátit ty obecné moduly, dát tam pár otázek a pak klidně se přesunout k těm specifickým modulům. Jo? A to si myslím, že by nemuselo trvat tak dlouho. Takže já bych řekla tak 15 minut, že by to mělo být. Protože zase pokud tam bude hodně uchazečů, tak se dovedu představit, že jako budete potřebovat, aby tam nějaký časový limit byl, jo, že nemůžete s ním strávit s každým posluchačem hodinu. Tak, dobrý, takže já jdu, jestli jste teda připraveni, máte otevřené ty otázky, tak já to zase teda pustím. A... Tak, to závěr, ale pustím to od začátku, ještě to pozdílím i se zvukem. A teď teda posloucháme a píšeme si, instrukce bude, píšeme si jenom poznámky k těm otázkám, které bychom jako neuznali, které pro nás nejsou srozumitelné. Jo? Takže jdeme na to. Dobrý den, Černovské, budu sledovat. Tak já začnu s pohovorem. Jak se prosím jmenujete? Já se jmenuji Olga. Dobře, a ještě, jestli byste mohla říct příjmení? Mikulčina. Děkuju. Odkud jste? Já jsem z Ukrajiny. A kdy jste se narodila? Já jsem narodila se na Ukrajině v městě Dnipro. Děkuju. Kde teď bydlíte? Teď já bydlím v Praze. Děkuju. A jak dlouho jste v České republice? Já jsem v České republice už skoro 2 roky. Děkuju. Máte v České republice nějakou kamarádku a můžete nám o ní něco říct? Ano, já mám kamarádku Adelu. Ona má 14 let. A ona je z Armenii. A jaké, co dělá, jaké má zájmy, má nějaké koníčky?
Jo, ona tančí a chci jít na policejskou střední školu. Mm-hmm, dobře, děkuju. Jaký je váš mateřský jazyk? Co? Jaký je váš mateřský jazyk? Mm-hmm. Tak, jakým jazykem doma mluvíte? Jo. mluvíme doma ruštinou. Mm-hmm. Dobře. A jaký další jazyk umíte? Já umím ukrajinštinu, angličtinu, trochu češtinu. A trochu francouzštinu. Perfektní. To je hodně jazyků. A jaký jazyk se chcete učit a proč? Já chci učit tajštinu, protože je zajímavý jazyk. Dobře. A mluvíte česky jen ve škole? Jo. Nikdy nebo... A nebo mluvíte česky i mimo školu, třeba s nějakým kamarádem nebo kamarádkou? Jo, můžu jít ven s spolužákami a mluvit s nimi češtinou. Děkuju. Kde jste se češtinu učila? Já jsem učila češtinu jenom ve škole, ale mám ještě kurzy. Dobře. Co v češtině je pro vás těžké? Je pro mě těžké ty tvrdé a měkké i. Dobře. Do jaké české školy jste chodila? Já jsem chodila do základní školy Campanus. A v jakém městě je ta škola? V městě Praha. Který předmět máte ráda a proč? Já mám ráda chemie. Protože to je zajímavé. Dobře. A který předmět nemáte ráda a proč? Nemám ráda matematiku, protože nechápu ji. Dobře. A jaký je rozdíl mezi českou a ukrajinskou školou? Já nevidím velký rozdíl, ale česká škola je trochu zajímavější. Proč je zajímavější? Má dobrých učitelů a ty hodiny je zajímavější. Pracujete v české škole také ve skupinách? Jo, je, ano. Dobře, tak jo, děkuju. A proč chcete studovat na naší škole? Já mám ráda make-upu, takže já chci to učit. A jakou profesi chcete dělat? Já chci být vizažistem a udělat make-up jiným lidem. A například ve filmu nebo v divadle? Ve filmu. Dobře. A co myslíte, že musí umět dobrý vizážista? Jaký musí být?
Ona musí být naučená jako a musí umět udělat dobrý make-up, aby to bylo aby to bylo realističné. Jako. Realistické? Tak já to tady asi zastavím, že pak už tam jsou jenom ty otázky na volný čas a tam už myslím, že byly celkem jako jasné ty odpovědi. Takže tady bych to asi zastavila. A pojďme si říct, jestli tam byly nějaké odpovědi, které vám připadaly, že by u vás neprošly. Něco tam bylo takového. Já možná pozdílím teda ty otázky, abychom si to připomněli. Já se na ně koukneme. Tak a podíváme se, má někdo teda něco by neprošlo u něj? Vy mě můžete se přihlásit, nebo jestli chcete. Tak, Petra Knesplová. Tak asi ta otázka na ten mateřský jazyk, tam vlastně ta odpověď nebyla vůbec. A potom taky u té čtyřky bych to asi neuznala, protože jestli jste to měli vyvěšeno a je to vyloženě na ten obor zacíleno, tak ona vlastně jenom řekla mezinárodní slovo make-up a pak to neuměla nějakým způsobem jako přiblížit. Že tam taky asi by to neprošlo, ta čtyřka. No to, ta první otázka, a co by měl umět ten dobrý vizážista, si myslím, že taky nebyla zodpovězena, že to za mě teda taky ne. A potom nevím, jak tady bych to dala tak na 60%, ještě to je ty rozdíly mezi tou českou školou, ale myslím si, že to je docela těžké, jako pokud si to nemohla, pokud to neměla připravené, tak je to těžká otázka, ale taky bych to neuznala. Tuhle teda, když bych byla hodně přísná. Tak a z hlediska jako obsahu nebo z hlediska té formy? Na tu českou a ukrajinskou školu? Jo. No ona tam v podstatě jenom řekla, že je to zajímavější a už nedokázala moc říct proč. Jo. Já jsem si tady poznamenala, že bych jí za to dala tak 60% a že si myslím, že by to mělo jít asi nad 70-80, abychom dali ano. Jo. By tam mělo být ještě nějaké jako komplexnější upřesnění toho, o čem to je. Dobře, jasně, děkuju. Tak někdo další nějaký komentář, co ještě by neprošlo? Tak a teďka Vladimíra Frintová. Mateřský jazyk neuznala, dobře, děkuju. Bych se přidala ještě k kolegyni, co mluvila teď přede mě té ukrajinské školy, protože tam mají třeba obrácené známkování a takové věci, což ty děti určitě přijde do českých škol. Tak s tímhle bych teda taky souhlasila s těmi ostatními předchozími body. Jo, dobře. To je všechno. Tady, dobře, děkuju. Tady asi fakt to bylo vyloženě tím, že to nečekala, tady tu odpověď. Jasně. Tak, ještě někdo? Souhlasím otázky. 1C, 2A. Tak počkejte, 1C, že by teda neuznali jsme, jo. Kdy jste se narodila, že to nebylo vlastně přesně, a já jsem se na to teda znova nezeptala, 2A, jaký je váš mateřský jazyk, jasně, 3F, to by bylo, proč je zajímavější, že vám to taky nestačilo, a 4AD, proč chcete studovat na naší škole a co si myslíte, že musí umět dobrý vizážista. Jo, dobře, tak ještě někdo chce k tomu něco říct, nebo souhlasíte takhle s kolegy? Jo, já bych to ještě určitě doplnila tím, že pro mě třeba nebylo úplně srozumitelné, že dančí, protože tam bylo takový jako dančí tančí, že jsem úplně to nepochopila. To policejskou pro mě bylo trošku jako na hraně, i když jsem si asi teda domyslela, že to byla policejní škola. A pak teda pro mě nebylo úplně srozumitelné to, že to je teda, jaký musí být dobrý vizážista naučená, tak to taky to myslím, že tam někdo jako taky vlastně zmínil, že to vůbec nevíme, jako co tím myslí. Tam je prostě opravdu špatně vytvořené to slovo nějak absolutně nesrozumitelně. A trošku já bych pochybovala u tom make-upu, protože tam jsem taky tomu jako na první, jako úplně nejdřív, než mi došlo, že to mluví o make-upu, tak taky úplně to pro mě nebylo srozumitelné, jak mluvila o tom poprvé.
Ale jinak spoustu těch informací vlastně spíš máme asi problém s tím rozsahem, než s tou gramatickou správností, kdy vlastně se asi shodneme, že valná většina těch odpovědí, přestože tam byly nějaké chyby, jako jsme dokázali vyrozumět z toho kontextu. Jo, takže to by vlastně obstálo, ale nebyli jsme jako spokojeni s tím rozsahem. Tak a tady byla ještě v chatu otázka, jestli pokud by ty otázky děti znali, nebo žáci znali, pak by to naučili se jako básničku. Já myslím, že zrovna to tady asi zmiňovala kolegyně, která tady asi je, jako z té střední odborné školy u Krbu, si myslím. Teda jestli si to někdy pamatuju z nějakého webináře, kde jsme se potkali. A tam myslím, že to tam, že jste to tam zmiňovala, ano, že se to prostě ano. Naučili. Ale myslím, jo, děkuju, že jste mi to potvrdila, že to pamatuju dobře, děkuju. Ale... Jo, ale já si myslím, že právě tím můžeme tomu zabránit, že prostě budeme ty otázky třeba, když uvidíme, že to jako má hrozně nadrnčené, jo, že to prostě hned nám dává, tak můžeme tomu zabránit tak, že budeme, jako přeskočíme ten modul, začneme nějakým jiným, nebo dáme otázku nějakého, jako prostě přeskládáme ta čísla, jo, aby to nebylo... Jako aby to neměli prostě přece za sebou, protože asi ty vietnamští žáci se to jako dokážou naučit na spaměť, ale my je vlastně vykolejíme tím, že se budeme ptát na přeskáčku nebo že začneme tím jiným modulem a tím tomu zabráníme, nebo můžeme začít prostě tím modulem nebo tou částí jedna, pak můžeme třeba přejít na ten modul už, kde vlastně už se to bude jako učit těžko, jo? Že tam prostě se budete ptát třeba proč, nebo třeba můžete i mu jako vybrat ty části, ty jednotlivé části toho reaktoru, tak mu to vyberete vy, nebo jeden si vybere on, jeden vyberete vy a tím pádem tam jako snížíme tu pravděpodobnost, že jako si tam stoupne a začne to před nás drnčet, jo. Takže myslím si, že máme možnost tady tomu zabránit, ale zase jako cílem je, aby jako oni se naučili ty odpovědi na ty otázky, jo, to zase jako, jo, protože tak české děti taky do nekonečna tam trénují jako rýsování a furt to prostě dělají ty podobné úlohy dokola a cílem je, aby to prostě co nejlíp udělali, jo, takže tam to taky vlastně jako podobné. A, ale, jak říkám, dá se tomu zabránit, když budeme měnit to pořadí a prostě vykolejíme je trošičku z toho rytmu klidně, že mezi ty obecné otázky vložíme ten modul a tím pádem trošku jako porušíme to pořadí, v jakém oni se to nadrnčeli na spaměť. Jo, já doufám, že kolegyně má podobnou zkušenost, že se to dá takovýmhle způsobem tomu zabránit. Ano, a já jenom bych chtěla říct, že právě protože je to rozhovor, tak on ten rozhovor potom plyne a někam se dostane, kdy opravdu je to rozhovor, že jo, jako když se člověk potká s někým a tím v podstatě se ukáže, zda ten uchazeč rozumí právě běžným těm věcem, nikoli těm odborným. Tam, jak jste mluvili o té vizážistce, tak samozřejmě oni třeba proto budou chodit do té školy, aby se třeba i některé ty obraty naučili, že jo. Takže ten rozhovor máme zkušenosti, že se pak dostaneme, jak říkám, od toho, kde se narodili, až k družici, my tomu říkáme. Prostě je o čem si povídat, že jo. Dobře, tak já moc děkuju za doplnění. Tak a děkuju, tady ještě zase budu reagovat trochu na dotaz v chatu. Dívka se snažila reagovat, jak nejlépe uměla, její slovní zásoba je dost úzká a chápat pro ní výklad, zvlášť v odborných předmětech, bude hodně náročné. Tak tady jenom bych znova chtěla připomenout a vlastně trošku se s vámi podělit o vlastní zkušenost. Já jsem minulý rok jako vůbec ty svoje deváťáky nešetřila a my jsme běžně četli i... jakože samozřejmě odborné texty jako na úrovni základní školy, to znamená z učebnic, ale četla jsem s něma i jako kus, nějaký úryvek z Karla Čapka Válka smloky. Drobně jsem to upravila, to znamená, že jsem opravdu vyhodila jenom ty největší archaizmy. A nebo prostě ta slova nějaká prostě zastarala, jo, aby to byly úplně archaizmy, ale prostě taková zastaralejší slova. Ale jinak v podstatě všechno zůstalo jako stejné z Čapka, jenom s těmi to drobnými úpravami.
A pak jsem jako testovala porozumění, jakým způsobem ti žáci teda tomu textu porozuměli. Ale ne tak, že by mi to převyprávěli, protože toho opravdu jako nebyli schopní, ale pomocí nějakých právě jako výběru z tabulek, řazení myšlenek, vybírání nějakých výroků, které platí. A můžu říct, že opravdu jako tomu textu dobře porozuměli, úplně přesně chápali, co to je. Jo, pokud mohli zvolit nějaká slova, že to je jako, že to je stejné jako na Ukrajině, jo, takže jsme viděli, že jako ten text pochopili, že úplně vědí, o co jde, že to je opravdu jako text, který hodně se týká jako toho tématu, které jako oni hodně prožívají, takže to jsem viděla, že to bylo jasné, ale pokud by o tom textu měli volně mluvit, tak je to pro ně strašně těžké. Jo, ta opravdu ta pasivní, to přijímání těch informací je pro ně, teď už bych řekla, téměř bezproblémové, jak sleduju ty žáky, kteří se mnou začali v 7. třídě a teď jsou v 8. třídě, tak valná většina z nich jako nemá v těch předmětech větší potíže, protože rozumí všemu, už skoro. Ale pokud mají něco jako volně převyprávět nebo nějaký text přeformulovat a vlastně nějak samostatně formulovat ty myšlenky, samostatně mluvit, tak to je pro ně ještě stále hrozně těžké a to bude prostě trvat. Jo? Ta aktivní znalost, jak to psaní, tak to mluvení na odborná témata, přestože v té běžné komunikaci se vám bude zdát, a to hodně mate, že v běžné komunikaci ti žáci už s vámi můžou mluvit jako rodilý mluvčí. Ale co se týče těch odborných témat, toho odborného jazyka, který, když se podíváte do učebnic, je opravdu ale strašně moc odlišný od toho jazyka běžného a mnohem víc než v jiných jazycích. Když si vezmeme anglické odborné texty, tak ty jsou psány relativně srozumitelně, relativně jako jednoduše, na rozdíl od těch českých textů, a jsou na to i výzkumy, protože já jsem pracovala i v Ústavu pro jazyk český a tam vlastně jsem se věnovala tomu, jak vypadají jednotlivé texty, a kolegové dělali průzkum právě tady toho středoevropského prostoru, kdy ten jako teutonský, to znamená rakousko-uherský německý styl akademického psaní, je tak strašně složitý, že často ani jako ten autor po několika letech jako není schopný prostě říct, co tam napsal, protože to je to udělat tak strašně složitou tu strukturu. Na rozdíl od těch vědeckých textů angloamerických, které jsou jako plné odrážek, tabulek, diagramů, tak my máme prostě obrovský složitý hutný text, který je občas tak složitý, že mu neporozumí ani odborník na dané téma. Jo? Tak tím chci jenom říct, že opravdu u nás ten rozdíl mezi tím jako psaným jazykem a tím mluveným je opravdu velký. I co se týče slovní zásoby, i co se týče složitosti těch konstrukcí, že je pro ty žáky jako nesmírně složité, jako se najednou přepnout do toho jiného jazyka a v tom jiném jazyce to říct. Oni by byli schopní to popsat nějak jednoduše, jako bez těch složitých termínů, ale to zase by bylo jako moc primitivní a někdy to ani nejde, že jo. Takže bych se snažila to spíš testovat to, že jako jsou schopni tomu rozumět nějakým jiným způsobem, než to, že to budou jako převyprávět. Protože to úplně nezjistíte, jestli skutečně tomu rozumí. Jo? Tak a teď se dívám tady na ještě do chatu. Takže můžu se zeptat na počet bodů. Tak to asi ještě to hodnocení, jak jsem říkala, musíme s kolegyní připravit, protože to jako není úplně jednoduchá věc a aby to bylo nějak návodné, ale připravíme to tak, aby to prostě na webových stránkách bylo tady k tomu našemu rozhovoru a aby to bylo poměrně pro vás jednoduché, ale jako správné z hlediska toho testování. Takže to zatím nás to hodnocení ještě netrápí, spíš nás trápí, abychom připravili všechny ty moduly. Takže tím bych začala, abychom co nejdříve měli ty moduly, aby se podle toho ti žáci mohli připravovat, a to hodnocení ještě zatím bych viděla, že můžeme trošku odložit.
Tak, mluvený výklad je ještě náročnější než text, jasně, dobře, děkuju, ano, ale právě proto, a myslím si, že teď třeba můj syn je na gymnáziu, bych byla proto, aby učitelé na středních školách hodně používali různých vizuálních pomůcek, grafů, prezentací, videí a podobně, aby prostě to těm žákům co nejlépe zpřístupnili, jo, takže spíš méně těch slov a kombinace s tou vizuální prostě složkou, jo. Já moc děkuju, že jste to tady se mnou vydrželi, bylo to fakt i náročný, já to dneska cítím i na sobě, že to bylo jako hodně prostě hutné a hrozně moc věcí. Co bych ale doporučila, se jako držet těch otázek a těch modulů, aby to bylo nějak standardizované, abyste neměli problémy pak s tím, když by náhodou někdo jako proti tomu výsledku protestoval, tak abyste to mohli dobře a transparentně vlastně zdůvodnit, proč dostal tolik bodů, kolik dostal, a ukázat, že vlastně stejně náročným a stejně stavěným testem prošli i další posluchači, že to prostě nebylo, že to někdo neměl těžší a někdo lehčí, což, jak mám zkušenosti třeba i z nějakých ukázek těch pohovorů ze středních škol, které jsem si procházela, tak se mi právě zdálo, že hrozně záleží na tom, kterou tu variantu si ten žák vybere, protože některá byla opravdu hodně lehká a některá byla zase hrozně těžká. Takže tam bych si na to dávala velký pozor a tam by se to dalo úplně snadno napadnout. Jo? Takže že prostě nebyly ty jednotlivé varianty těch testů srovnatelné, co se z hlediska obtížnosti. Takže na to bych si dala velký pozor a spíš bych se jako teda držela tady toho rozhovoru, který vlastně je připravený a nějak vyzkoušený a kde prostě to budete mít naprosto transparentní a srovnatelné a pro všechny jasné a zveřejněné na webových stránkách, takže v podstatě jako veškeré podmínky, které je potřeba splnit, budou splněny. Tak já tím asi bych zakončila. Moc vám děkuju za skvělou práci, za pozornost. Obdivuju ještě vaši energii, že jste tady s námi vydrželi. Já jsem dneska taky celý dopoledne učila, takže úplně už to na sobě cítím, že se půjdu projít ven. Takže vám přeju krásný večer a děkuju moc za všechny podněty. Kdyby ještě kdokoliv cokoliv měl, tak prosím obraťte se na Halku i klidně pozdílejte ty materiály, budeme moc rádi. Takže já moc děkuju.